Co znamená pojem hodl, ví v bitcoinové komunitě naprostá většina lidí. Přesto si ho někteří vysvětlují ne úplně správně. Bitcoin je jistě skvělým prostředkem ke spoření, ale neměli bychom také zapomínat na jeho výhody jakožto platebního systému. Proč bitcoinem platit a proč ho přijímat například ve svém obchodě? Jaký význam má bitcoin pro průměrného Čecha a proč bychom ho měli vlastnit alespoň trochu? O těchto tématech se budeme dnes bavit s naším hostem, kterým je Hynek Jína. Hynek Jína je zapálený bitcoiner a také projekt IT manažer. Spolupracuje se společností Trezor, kterou jistě nemusím představovat. Kromě jiného je také výborný hudebník. Pohodlně se usaďte, jdeme na to. Ahoj, vítám vás u nového dílu CryptoPlebs. Tentokrát je tady se mnou Hynek Jína. Ahoj, Hynku. Ahoj. Díky, že jsi přišel. Díky za pozvání. Tak jo, pusťme se rovnou do toho. Pověz mi, co pro tebe znamenají peníze? Peníze... peníze vnímám jako takový komunikační nástroj. Nějaký vyjádření incentiv. Když... Prostě... Pomocí peněz si předáváme mezi sebou informace, když se neznáme. Jo? Něco jako paměť dobrých skutků, jak je často používaný. Tak to si myslím, že jako dobře popisuje to, co ty peníze jsou. A dobrý peníze jsou ty, který tuhle informaci co nejméně zkreslují. Prostě. Takže tím pádem Bitcoin. No, ve výsledku jo. No. Jak ty jsi se prosím tebe dostal k Bitcoinu? Kdy to bylo a jakým způsobem? Neumím říct, kdy to bylo přesně. Zkoušel jsem dohledat nějaký maily, kdy se mi tam poprvé objevilo slovo Bitcoin, tak jsem našel, že někde z Mises institutu se to objevovalo v newsletterech, ale to jsem si toho ještě nevšiml. Někde v roce 2014 a myslím, že tak někde kolem roku 2015 jsem už jako o tom věděl a zkoumal jsem to postupně víc a víc. Jako začal jsem chodit do polis, ve Svobodě učení jsme se o tom hodně bavili a zkoumali jsme ty možnosti, co to obnáší. Nicméně v první chvíli jsem to moc nepochopil, asi jako prakticky málo kdo to asi pochopí jako na první dobrou. A hlavně jsem měl dojem, že to nemůže fungovat jako z různých důvodů. Ten první byl asi takzvaný regresní teorém, což jsem jako znal právě z ekonomické školy, že na to, aby mělo něco přeneseného hodnotu, něco, co známe jako peníze, například když máme bankovky, tak ty bankovky by nikdo nepřijal, pokud k tomu buď nebude donucený, anebo ty bankovky nebudou odkazovat na nějakou jako reálnou hodnotu. A vzhledem k tomu, že Bitcoin na nic neodkazuje, tak mně přišlo, že se to jako teoreticky nemůže chytnout, že prostě tam nebude ten první člověk, který by tomu přisoudil nějakou hodnotu. Takže to bych řekl, že mě paradoxně tato malá ekonomická znalost od toho trochu oddálila od toho, abych se do toho třeba ponořil víc. A protože jsem si neuvědomil vlastně, že tam na začátku, co je to ta hodnota, což mě naopak na ekonomce řekli velice dobře, že to je prostě jako čistě subjektivní záležitost. Takže vlastně ve výsledku nemusíš tam mít to donucení, jako mají fiat peníze. Mm-hmm. Oni fiat peníze taky jakoby historicky nevznikly z donucení, že jo, to donucení tam bylo až jako dodaný časem, si myslím. Tak například u toho Bitcoinu nemusí tam být fyzická žádná věc na začátku nebo nějaká něco, kam to odsměruješ dál, ale naopak to může být ten středobod, kterým to začíná a ta hodnota může být vyjádřena tím, že na světě existuje aspoň jeden blázen, který tomu tu hodnotu přisizuje. To znamená, když ten člověk je ochotný se něčeho vzdát pro to, aby měl ten Bitcoin, tak už v tu chvíli má někde na světě Bitcoin hodnotu. A to se pak může nabalovat, když těch lidí se do toho jakoby poblouzní víc a ten systém prostě může být stabilní. Mm-hmm. Ty jsi tady zmínil ten regresní teorém. Já jsem nedávno četl nějaký článek, že vlastně ono to tak nemusí úplně být a že vlastně zatím Bitcoin nemohla být ta hodnota, že tady byl vytvořený teda nějaký jakoby algoritmus a třeba nějaký hacker ho mohl chtít hacknout a vlastně testoval si svým způsobem na té síti svoje skills a nepovedlo se mu to. A nebo ten regresní teorem taky může být to, že ten Bitcoin, že ho omezený množství a může to fungovat jako sběratelský předmět. Jo, že tady máš vytvořenou nějakou digitální vzácnost a řeknu si, já si to koupím jenom proto,
že to je vzácný, byť to ještě nesplňuje samozřejmě žádnou jakoby definici. No a to mně přijde, že takhle úplně nefunguje, jo? Že to, že to má tyhle ty vlastnosti a Bitcoin má těch pozitivních vlastností spoustu, ještě to z toho neudělá to, že se to ujme. Mně přijde, že musí jakoby do sebe zacvaknout několik dílů. To, že je něco vzácný samo o sobě, je vlastně k ničemu. Jo, když budeš, já nevím, nakreslíš nějaký obrázek, který nikdo nevidí, takže je vzácný, tak to neznamená, že to má nějakou hodnotu. Jo. Právě hodnotu to má až, hodnotu to získáváš v interakci s těma lidma, který tomu tu hodnotu přisoudí. Mm-hmm. Já jsem myslel, že to nemusí mít tu užitnou hodnotu jako ve fyzickém světě, ale mohl to být skrz právě, říkám, skrz ten hackerský útok, že si řeknu, hele, hacknu tady Bitcoin a nikomu se to jakoby nepovedlo, minimálně třeba těm, co to na začátku zkoušeli. Jasně, ale já nerozumím tomu, proč by to mělo znamenat, že to bude mít hodnotu. Víš, jako tak to nikdo neheknul, ale proč to... Tak můžem si říct, že tady vytvoříš... Že tady bylo něco... Tím, že máme spoustu kryptoměn, tak si můžeš představit, že vytvoříš kryptoměnu nějakou novou, kterou teda nikdo nehekne, ale to furt neznamená, že to bude mít nějakou hodnotu. Jo, ale jako... Jasně, jako rozumím, jo? Že říkám, tenhle článek jsem čet a bylo tam tohle. Já se tím snažím jako upozornit na to, že vlastně jakoby zreplikovat ten vznik Bitcoinu je hodně těžký, možná dokonce nemožný. Jo, že nemůžeme vzít Bitcoin a vlastně ho jednoduše okopírovat, přestože se o to spoustu lidí snaží, tak se snažím říct, že to je prostě spoustu věcí, které do sebe nějak zapadají a já mám pocit, jako nechci znít jako příliš ezotericky, ale že to je prostě jak prostě, že z něčeho vznikne život, jako že tam nic nebylo a najednou tam něco je, že to je prostě jako obrovský rozdíl a nevím, jestli to je možné, aby to někdo jakoby napodobil. Mm-hmm. No uvidíme, necháme se překvapit. Uvidíme, no. Ty jsi říkal, že máš vystudovanou vlastně ekonomickou školu vysokou, takže máš nějaký ekonomický background. Máš pocit, že vlastně tady ty tvoje ekonomické znalosti ti pomohly ten Bitcoin pochopit ze začátku líp, anebo to bylo obráceně, že ten Bitcoin spíš vlastně tím, jak jsi ho studoval, tak ti naopak nějakým způsobem naboural třeba vlastně ty tvoje ekonomické poznatky ze školy, nebo to, co jsi v té době věděl? Prolínalo se to nějak tady ty jo, znalosti? Jo, já myslím, že to šlo tam jako tak zase jako několik efektů, který jdou proti sobě. Tak zmínil jsem ten regresní teorém, kde jakoby nějaká znalost mě naopak trochu oddálila od toho pochopení. Na druhou stranu, díky tomu, že ta ekonomie mě bavila a byl jsem v kontaktu se spoustou lidma s podobným zájmem, tak jsem se naopak tímhle s těm otázkám dostal mnohem dřív. A Bitcoin, já mám pocit, že je právě jako... takovým jako vyústěním té ekonomické teorie. Takže... jo, promiň, jsem se zase zasek, ale chtěl jsem tím říct, že co se týče té ekonomiky, tak pro mě to nebylo tak, jako, že sice jsme tam se tam učili spoustu věcí, které mi jako nedávají smysl, ekonomika je často kritizovaná, že to je jako zbytečná škola, ale já z toho mám vlastně úplně opačný dojem. Jo. Jsem o tom mimochodem napsal takový miniaturní článek na Stacker News, což je služba, kterou jako hodně doporučuji, protože tam, když napíšeš něco, tak ti ostatní lidi posílají přes Lightning prostě Bitcoin, když se jim to líbí, super. Že místo lajků vyjadřuješ to prostě všechno hodím Bitcoinem. To do popisku. Paráda. A tak tam jsem právě si sepsal, co mi dala ekonomická škola. Já jsem si tam vypsal asi 20 pojmů, který jsem prostě před tou školou neznal a který mě připadá, jako, že mají zásadní vliv na můj život, že jakoby signifikantně zlepšou. A právě nejsou to takové ty praktické věci, že by ses naučil, já nevím, nějaký programovací jazyk nebo nějakou konkrétní věc, jak funguje nějaká mechanika. Ale je to takové jako obecné chápání, jak fungují které incentivy, jaký zákonitosti v těch lidských interakcích fungují. A že z toho nemáš ten okamžitý přínos, že bys šel do firmy a rovnou tě zaměstnali, protože seš jako máš nějaký jasný skill, ale je to věc, která je strašně dlouhodobá. Že každý rok, co jakoby žije život, tak ti to dává prostě obrovskou výhodu, když ty ekonomické principy znáš. Který tři principy by si třeba vypíchnul, který jakoby tě nejvíc zaujaly, nebo který, teda jak říkáš, nejvíc ovlivnili tvůj život? Jo, tak nevím, jestli si vybavím takhle z hlavy, který by byly ty nejsilnější, ale jak říkám, v tom článku to mám sepsaný. První je, co jsem teďka říkal, že ta hodnota subjektivní. To je věc prostě pochopit, že prostě vydělat peníze neznamená to, že strávíš čas v práci, ale že vlastně, když uděláš něco užitečného pro nějaké množství lidí, tak pak z toho můžeš dostat ty peníze a teoreticky můžeš vydělat hodně peněz. Jo? Spoustu lidí si třeba myslí, že kdo vydělává hodně peněz, tak je zločinec.
jo? Že jakoby nechápou, jak funguje vlastně hodnota, kde se to bere, jak to prostě funguje. Další takový princip mě připadá důležitý, náklady obětované příležitosti. To znamená uvědomit si, že kdykoliv něco děláš, tak nejde o to, jestli to je dobrý, jestli na tom jakoby profituje, že z toho máš třeba radost, ale otázka je, jestli to nejlepší možný, jo, jestli vedle neexistuje nějaká lepší alternativa. To znamená, když jsme třeba dneska tady, tak jedna věc je, že nás to baví prostě, nebo to chceme dělat z nějakého důvodu, to je super, ale jakoby ekonomicky správně bychom si měli položit otázku, jestli je to opravdu to nejlepší, jestli jakoby nedokážeme vymyslet lepší program na dnešní den. A pokud jo, tak v tu chvíli jakoby plejtváme zdrojema. A to ale je... a nezabalíme to, nepůjdeme někam zapařit. Tak zůstaneme, dobrý, tak povídej. Ne, ale tohle je věc, kterou jako když si uvědomíš, tak... a začneš ji aplikovat na každodenní situace, tak tě to třeba donutí tě to říkat ne. Prostě když dostaneš například nějakou nabídku, tak ty víš, že se tou, třeba tou prací naučíš spoustu věcí, něco si přivyděláš, ale když si uvědomíš třeba, co jiného tím nebudeš dělat, tak mnohem spíš dojdeš k tomu, že vlastně hele, já tohle vlastně dělat nechci a proto říkám, promiň, dělal bych to rád, ale je něco důležitějšího, na čem chci pracovat, co má větší impact, nebo mě to víc je bližší prostě, nebo když ho chceš vyjádřit v penězích, tak ti to vydělá o 5 korun víc, tak jdeš dělat prostě to. Mm-hmm. Přesně tak, my jsme tohle tuším řešili v našem prvním rozhovoru se Štěpánem Drábkem z Ekonomie jednoduše a ptal jsem se ho na prvou otázku a přesně jsme došli k tomu, vlastně tady k tomu principu ty náklady obětované příležitosti. Jo, že když si člověk zjistí, jak to funguje, tak já už vlastně taky dávám si pozor, co a spíš komu věnuju ten svůj čas. Jo? Že prostě to svýho času si fakt vážím a opravdu si na to dávám pozor. Jakoby. Já si myslím třeba, že se v životě jako nenudím. Jo? Já nechápu, no, jak někdo může říct, ale já se hrozně nudím. Říkám, ty. Takových věcí prostě, co chci jakoby dělat. Jo? A přesně mezi tím se rozhoduješ. A taky jsme došli k závěru, že dneska žijeme ve světě, kdy těch nákladů obětované příležitosti je úplně nejvíc, co kdy jakoby historicky bylo. Jasně, no. Že dneska máš takových možností, co dělat, kam cestovat, jo, prostě s kým se scházet. Je toho opravdu hrozně moc, ale jsme omezený tady časem a prostorem a musíme si prostě vybrat. Jo, no, tak to jsou dvě a teď mě napadají jako třeba další tři takovýhle jako nějaký, řekni, nějaký principy. Jenom to změní v rychlosti. No, tak pak máme třeba utopený náklady. Jo, uvědomit si, že když už jsi za něco zaplatil, tak to vlastně si o tom nemáš rozhodovat. To znamená, například si skoupil lístek na koncert, ale vlastně se ti tam jít nechce, tak bys tam neměl jít jenom proto, že jsi ho už zaplatil, ale měl bys si položit, jestli opravdu teda radši tam půjdeš, anebo budeš doma. Když chceš být radši doma, no tak prostě tak jsi vyhodil peníze, nebo třeba najdeš nějakou jinou alternativu, že to někomu prodáš, ale prostě neměl bys tam jít jenom proto, že už jsi to zaplatil, že se tak jakoby sám sebe vlastně zbytečně trestáš. No. No, tak to je třeba jako další princip, který mi přijde silný. No a teď se nevypavu další, až pak to když tak vystřelím, jasně, až si vzpomenu. Dobré, pojďme se posunout dál. Ty pracuješ pro Trezor, nebo konkrétně pro Satoshi Labs. Co přesně tam děláš? Jaká je náplň tvojí práce? Jo, v Trezoru pracuji jako IT project manager. To znamená, že řeším vlastně organizaci vývoje. Spolupracuju právě jako s vývojářema, který pracují jednak na aplikaci Trezor Suite. To znamená, to je vlastně ten interface, to, co vidíš, když ovládáš Trezor a potom s tím týmem, co pracuje na Trezoru jako takovým. Mm-hmm. Jak jsi se vlastně dostal tady k té práci, nebo co tě motivovalo jít pracovat do Trezoru? Jo, tak... Předpokládám, že to byl teda Bitcoin. No, určitě, respektive těch motivací je víc, ale... Nebo třeba, co jsi dělal jakoby předtím a jakým způsobem jsi se dostal tady k té práci? Před Satoshi Labs jsem dělal 5 let ve firmě Creative Dog, kde jsme stavili startupy, prostě strašně zábavná práce, zajímavý prostředí, inspirativní lidi. Dělal jsem tam datového analytika, tak jako řekněme na polovinu úvazku za těch 5 let a polovinu jsem se věnoval nějakým způsobem produktu a jak to vypadá. Takže, jak jsem říkal, za těch 5 let jsem dělal třeba na řádově 20, možná ještě víc projektech, takže jsem měl možnost toho strašně moc vidět. A postupně, tím, že to je
většina těch startupů je nějakým způsobem technologická, prostě je tam spoustu mladých lidí, tak i třeba o tom Bitcoinu jsme se tam poměrně hodně bavili. Nicméně v posledních letech už to tak jako uvadalo, mně přišlo, jo? Že už zase lidi koukali po jiných tématech, ale já jsem byl víc a víc ponořený do toho Bitcoinu, chtěl jsem se o tom bavit furt a vlastně jsem jako neměl nikoho, kdo by se mnou ten rozhovor trpěl. takže jsem z toho byl už takový jako zoufalý. Já jako těch důvodů, proč jsem odcházel, bylo víc, ale jeden z těch jako opravdu hlavních byl, že jsem se chtěl věnovat Bitcoinu. Takže jsem dal výpověď a udělal jsem si takový jako malý projekt, že jsem hledal, kde bych mohl jako pracovat na Bitcoinu, co by mohlo mít největší impact. A našel jsem si asi 30 firm celosvětově, které se mi líbily. A s nima jsem se nějak jako snažil oslovit, že to nebylo jako vždycky, že bych reagoval na nějakou nabídku, ale často jsem jim prostě psal, snažil jsem se jako najít, kde by mohly být nějaké naše jako společné věci, kde bych jim mohl být užitečný. A nejvíc mě z toho vyplývaly jako nejjednodušší prostě dělat v Čechách prostě pořád. Takže když tady máme firmy, jako jsou Satoshi Labs nebo Brains, tak tam jsem byl nejotravnější. Tam jsem jim jako psal nejvíc a nejvíc opakovaně jsem se snažil přesvědčit, ať jako něco spolu vymyslíme, a vyšlo to v Satoshi Labs. Tak jsem rád, že jsem tam mohl nastoupit a teďka jako dělám s lidma zase, jsem z toho jako opravdu nadšený prostě. Jasně, no. Spokojený, paráda. Najednou vlastně v rámci svého pracovní náplně řeším prostě to, co jinak jsem řešil jenom po večerech, tak teď to řeším po večerech i v práci. No. Skvělý, paráda. Co se týče toho trezoru, respektive té hardwareové peněženky, proč by měl normální člověk vlastně chtít, když si kupuje Bitcoin, a od kolika vlastně je ta peněženka vhodná, co se týče jakoby nákupu v rámci českých korun? No tak mně přijde, že měl by si pořídit trezor, protože o ty peníze nechce přijít. Jo. A teď je samozřejmě otázka, proč vůbec Bitcoin máš, že jo? Čím tě to zaujalo, jo? Pokud si myslíš, že to je jen tak nějaký aktivum, který prostě vyletí nahoru, tak fajn, tak si s tím můžeš hrát někde na burze a vlastně tě to nezajímá. Ale pokud nad tím uvažuješ dlouhodobě, tak si myslím, že jedna z těch mnoha vlastností, který Bitcoin má, je, že se nemusíš nikoho ptát na to, jestli ho můžeš použít nebo ne. A dokud to znamená, měl bys chtít, pokud chceš mít možnost tohleto využít, tak potřebuješ mít ty klíče nějakým způsobem u sebe. A spravovat je tak, že použiješ nějakou aplikaci například v mobilu nebo v počítači, je prostě hodně riskantní. To znamená, může se tam dostat nějaký malware, nějakým způsobem ten počítač není bezpečný a může z toho teoreticky ty klíče dostat. Teoreticky samozřejmě může dostat i z toho trezoru, ale je to výrazně složitější. Jo, protože ten trezor je nějaký jako oddělený zařízení, ve kterém jsou jenom velice málo informací dedikovaný právě pro ten de facto jeden účel, a to je podepisování té transakce. To znamená, ty si vlastně uložíš ty klíče do trezoru a dosáhneš toho, že v tom počítači nikdy nejsou. Tak jako nechceš, aby byly někde vyfocený, prostě kdykoliv by se někdo k těm informacím dostal, tak to znamená, že s tím tvým Bitcoinem může disponovat, což prostě nechceš. A Trezor ti usnadňuje tohle dosáhnout. Mm-hmm. My jsme tady několikrát zmínili slovo klíče a svým způsobem se jakoby jedná o ten seed, o těch 12 nebo 24 slov. Můžeš tak nějak v rychlosti říct, jakoby, co to je, jakým způsobem to funguje a hlavně, jak správně si ten seed uložit, jo, nebo uschovat konkrétně? Tak... To je docela složitá otázka. Já jsem zase o tom psal nějaký jako malinkatý článek a neumím to říct tak, aby to bylo prostě dostatečně jednoduchý. Takže mně přijde, já bych tím nerad jakoby lidi děsil, protože když ti začnu říkat to, co mně přijde jako ten nejlepší postup, tak pravděpodobně jako mě přestaneš poslouchat v půlce toho. Jo. Takže ty základní principy jsou, že když už to chceš dělat sám, což je podle mě super a měl bys o to snažit co nejdřív. Já jsem ti vlastně neodpověděl na tu otázku peněz, jo? To je prostě zase subjektivní. Prostě pokud ti 5000 připadá hodně, tak si je dej do trezoru. Pokud ti 5000 úplně jedno, tak si je klidně nech někde lítat nebo se s tím blbně jak chceš. Jo? Záleží, jak je pro tebe drahý čas vlastně i toho nastudování. Jo? To znamená, pokud nejseš ochotný tomu věnovat tu energii, tak jako chápu, že radši neseš to riziko, že o to třeba přijdeš. No ale čili zpátky k tomu postupu. Zásadní je to nezadávat nikde do počítače. To znamená, máš, jak jsi říkal, může to být třeba těch 12 slov,
ty si vygeneruješ na tom trezoru. To znamená, on nějakým způsobem náhodně, to nechci se pouštět do těch detailů, ani bych je asi nebyl schopný správně vyjádřit, ale prostě náhodným způsobem vygeneruje ty klíče, to znamená těch 12 slov, a ty si je někam přepíšeš většinou třeba na papír, propiskou, prostě někam to uchováš a uložíš tak, aby se k tomu nikdo nedostal. Je dobrý s tím nic nedělat, jako ve smyslu vymýšlet nějakou svoji kryptografii, nějak to stříhat a kombinovat. Když už by si s tím chtěl hrát, tak je zase dobrý se držet nějakého ustáleného protokolu. A to je třeba právě ten Shamir backup, to znamená, že máš možnost, jak ty slova rozdělit na několik dílů, například na 3, a předem jakoby nastaví, že 2 z těch 3 budou potřeba k tomu, abys to ovládal. Takže jeden dáš nějakému kamarádovi, kterýmu důvěřuješ, jeden dáš, já nevím, prostě přítelkyni, jeden si necháš. A v zásadě, když tvůj kamarád ho ztratí, tak ty furt máš ty 2, takže se k tomu dokážeš dostat. Jo? A třeba jednou ročně si to zkontroluješ, že všechny jsou na místě, a když nejsou, tak radši si to zase předěláš. Prostě, no. Ale takhle to zní už jako hrozně složitě. Pak jsou samozřejmě možnosti, jak to nemět na tom papírku, prostě, abys, když vyhoříš nebo když něco se stane, tak jsou samozřejmě jako ty steel backupy. Mně se třeba hodně líbí myšlenka social backupu, ale nemám to tak nastudovaný, jakoby, jaký tam jsou všechno ještě úskalí. Ale v zásadě, že použiješ de facto ten Shamir backup, ale rozešleš ho třeba mezi pět nějakých svých kontaktů. A takže ty třeba ani vlastně nevíš, jaký to heslo je, nebo nekoukáš ho, nepřepisuješ ho někde, ale jenom ho přepošleš zašifrovaně prostě nějakým dalším kontaktům, který prostě máš v mobilu. Mm-hmm. A oni to třeba, a v tom mobilu to zase nemusí být, oni to zase můžou mít zašifrovaný tím svým trezorem. Mm-hmm. No ale to už jsem zase odběh někam úplně jinam. Pak je tady ještě možnost passphrase. Mohl bys taky vysvětlit, co to znamená? Jo. Passphrase je... Jsem to ještě asi nikomu nevysvětlil, ale mě napadá, jako furt někomu vykládám Bitcoin, jasně. Ale málo kdo se zeptá na to, co je to passphrase. Mm-hmm. No tak jak jsem říkal, že máme těchto z těch 12 slov, tak z těch slov se deterministicky, to znamená vždycky stejně, jo, kdokoliv si ty slova vezme na světě, tak vždycky mu z toho vyjde stejný výsledek, tak si z toho dopočítá, jaký jsou ty bitcoinové adresy, na který pak třeba chce přijímat ten bitcoin, z kterých to potom chce odesílat. A ty máš možnost ty klíče vlastně nějakým způsobem ještě vychýlit jinak tím, že k tomu dopíšeš nějaký další třeba text. Jo, to může být slovo, nebo může to být nějaká věta, kterou máš někde v knížce označenou, nebo nevím, jaký jsou ani v tomhle tom doporučení. A tím vygeneruješ vlastně úplně jinou peněženku, která je jako nepoznatelná s tou předchozí. Takže přestože to je zabezpečený stejnýma 12 slovama, tak tím dodatečným heslem z toho uděláš vlastně zase úplně jinou peněženku. A výhoda tohodle je, že to neví ani ten trezor. Ani ten trezor nezná passphrase, jakou jsi vymyslel. Jo, to není nikde, defaultně to není nikde uchovaný. A samozřejmě dobrý si to taky dobře zálohovat, protože když to ztratíš, když to používáš a ztratíš to, tak se k tomu prostě nikdy nedostaneš. Takže co se týče toho seedu, tak je nejdůležitější vlastně si ho někam uložit, hlavně si ho nepsat někam do počítače, do žádného vlastně zařízení, které je připojené k internetu. Takže někam v horším případě na papírek, v lepším případě si to vyvrtat na nějaký kryptostýl nebo něco takového. Třeba, no, těch možností je spoustu. Používáš něco takovýhleho, nějaký tady ty Používám jich několik, hračičky. No, jako mě baví se s tím hrát, takže... A konkrétně bys doporučil něco, co ti přijde jakoby nejlepší v tom vlastně trade-offu? Přemýšlím, jo. Ono... Mně přijde jako dobrý ten Shamir backup, ale kupovat si jako steel nebo to nějakou tukovou destičku pro Shamir backup znamená, že už je to dost drahý. Takže to je, ono se jako záleží, jaký máš jako taky možnosti nebo kolik jsi ochotný do toho vložit. Já přemýšlím, jak to mám vlastně řešený. Já jich mám prostě několik různých, ale nemám tam jako jednoznačného favorita, že bych si řekl, to je prostě ten bulletproof řešení. Každý mu bude vyhovovat něco jiného. No, spíš mám pocit, že jsme ještě nedosáhli nějakého řešení, které je opravdu to nejlepší. Mm-hmm. Jo, když se mě zeptáš na tu hardwareovou peněženku, tak i předtím, než jsem v Trezoru pracoval, tak bych ti řekl, ať si koupíš Trezor. Přijde mi, že to je jako
to řešení, minimálně tady v Čechách, jo, že už jenom tím, že máš prostě možnost mluvit s těma lidma a má to prostě spoustu dalších výhod. Nicméně u toho způsobu zálohování já toho favorita furt ještě nemám. Ale, no. Musel jsi někdy sít zadávat? Ztratil jsi někdy sít? Nebo rozbila se ti třeba peněženka? Protože to byl třeba můj případ, mě se jednou rozbil ledger teda. To dělá ledger, no. Jo? Ne, sídlám se, nevím. Nějakým způsobem se mi rozbil ledger a musel jsem tam ten seed dávat a dával jsem tam, já nevím, po kolika, po roce a půl, po dvou a samozřejmě jako nějaký prostředky tam byly a bylo to zajímavé, jako tam dávat ty slova a teď čekat, jestli opravdu jako to funguje a jako načetlo se to, jako jo, ale měl jsi takhle jako, nějaký takový problém. Když by na to někdo měl nervy, tak bych tam zase odkázal prostě na ten článek, kde to popisu v několika krocích, co udělat. A jeden z nich je, že si myslím, že je dobrý si to obnovení udělat vlastně už při tom nastavování. Jo, je to zase nějaký čas navíc, ale myslím, že je dobrý si udělat třeba klidně použít testnet, aby tě to nebolelo finančně, ale opravdu si vyzkoušet udělat to za zálohování, přijmout peníze na tu tvoji peněženku a následně to celý smazat prostě. Teď zažiješ ten pocit, jaký to je, jako že najednou vidíš, že to je prázdný. To smažu přímo v tom trezoru, jo? No, třeba můžeš třeba pomocí té svity, že jdeš do nastavení a dáš prostě vymazat to všechno. Nejde? Já vůbec nevím, že tam nějaká takováhle funkce je, takže tam to jde prostě celý vymazat. Ten seed, jakoby, pokud není zapsaný, tak je ztracený. A zkusím si to tam teda jakoby dát znova. A zažiješ to, jako, jaký to je, jestli jsi to náhodou... A najednou zjistíš, že jsi třeba přepsal v nějakém slově, že jsi tam použil jiný písmeno a jsi rád, že to jsou najednou slova, který, že si dokážeš domyslet, jaký slovo to bylo. Že v tom je jakoby docela hezký tenhle ten design toho BIPu 39 nebo jaký to je číslo. No, tak tohle si myslím, že je dobrý si vyzkoušet a pak spíš za svůj něco klidnic, když to... To je zajímavý. Super. Mimochodem, teď mě to připomnělo ještě jednu funkcionalitu, která není moc známá, ale myslím si, je teda taky taková jako docela pokročilá, ale v Trezoru si můžeš nastavit takzvaný vibe code. To znamená, ještě řeknu teda předtím, na Trezor je dobrý si dát PIN, když se ti k němu dostane tak aby ho nemohl rovnou používat, podepisovat, ale zároveň můžeš použít takzvaný vibe code, to znamená, nastavíš si nějaký jiný PIN, který když tam zadáš, tak se to celý vymaže ten Trezor. Já to znamená, kdybys mě třeba teďka nutil, abych ti udělal nějakou transakci, protože vidíš, že už sebe mám Trezor, tak jako jasně, že mě pak třeba umlátíš, že budu litovat, že jsem ti to radši neposlal, ale když chci, tak no, Bitcoin zůstane v rodině prostě, tak můžu zadat ten vibe code a tím se ten Trezor vymaže. A svým způsobem by takhle by mohl fungovat i ten passphrase, že mám vlastně nastavenou tu jinou voletku, kde mám pár šušňů. No jasně, to je taky jako, to se často doporučuje. A ten útočník nemůže vědět, že ten passphrase mám a tím pádem vlastně já ty prostředky mám zálohovaný na té druhé peněžence, kde jsem si nastavil to další slovo. Je to, říkám to správně. Říkáš to správně, Je to jako dobrý používat passphrase, ale je to zase nějaký koncept, který je podle mě potřeba nejdřív aspoň trochu pochopit. Jo? Že třeba stává se nám často, že lidi píšou na support, že jim nefunguje heslo a tím ho obnovíme a my jakoby netušíme, jakou mají passphrase. Jo? A když to prostě používáš a zapomeneš, tak my ti nedokážeme pomoct, protože to prostě nevíme. A to je feature, jo? To není chyba, my to prostě nechceme vědět, nechceme jakoby být správcem těch peněz někoho. Ale proto mě přijdeš jako vlastně lepší tu passphrase nepoužívat, dokud aspoň trochu nevíš, co to je. Nicméně zároveň se snažit ten Bitcoin studovat a jakmile už třeba jednou přijmeš nějakou transakci, tak třeba tu druhou už ideálně dávat za tu passphrase. A pak to můžeš použít i jako tu plausible deniability, to znamená, že jako je tam vidět, že tam nějaký Bitcoin je, ale vlastně ve skutečnosti ho máš třeba někde víc. Jo. A můžeš se nechat okrást jenom trochu a zbytek jenom zachránit. Jenom trošičku, že budu platit daně. Jasně. Tak jo, Trezor má v posledním půlroce docela dost novinek. Ty bych jsem s tebou rád probral. První novinka tak bude asi Coin Control, což byla taková jako, neříkám zbožní přání komunity, ale jako bylo potom jakoby hodně poptávka. Tak co to vlastně znamená? No, tak přemýšlím, jakoby, jak moc se do toho nořit. Jo? Jsem říkal, že přijmeš... Ponoř se do toho. Když přijmeš nějaký Bitcoin, tak to v zásadě znamená, že dostaneš nějakou jakoby bankovku nebo nějaký kus toho Bitcoinu. Sice to je třeba 0,013, ale není to tak, že bys, když dostaneš dvakrát zaplaceno, že bys měl prostě jednu částku, ale máš vlastně jakoby jednotlivý mince.
nebo ty, říkáme tomu UTXOs, nebo mince, záleží v jakém kontextu trochu i. No a když my tímhle tím v zásadě jakoby nechcem člověka obtěžovat, takže ti ve světě běžně ukážeme, máš tolik peněz a dobrý. A když je odesíláš, tak ti z toho ubydem a tuhle tu všechnou technickou logiku necháváme někde na pozadí, podle čeho se rozhodnout, kterou z těch mincí vybrat, například, abys neplatil zbyteční poplatky a tak dále. Jsou tam prostě nějaké jakoby kritéria, podle čeho to vybírat. A ta funkce Coin Control umožňuje, že tě necháme, aby jsi sám vybral, který použiješ. A já třeba tuhle tu funkcionalitu mám hodně rád, i když chápu, že to není pro nějaké jako masové užití. A pro mě ten třeba častý use case je, že když ti posílám nějaký peníze, tak dejme tomu, že to, já nevím, transakce 5 000, ale já tam mám minci, která má hodnotu 6 000, tak tobě pošlu tu jednu minci, vyberu přímo, že chci tuhle a zbytek normálně by se mi poslal v té jedné transakce zase zpátky mě, ale já když vidím, že to tam je 1000, tak třeba nastavím, aby ten zbytek jakoby šel třeba do nějaký lightningový peněženky a nabiju si prostě k nějakému běžnému užívání. Takže vlastně tu jednu částku já si můžu zvolit ty výstupy. No různý, ano, můžeš prostě tobě, postavit vlastně do peněženky. Ano. Jo? Můžeš postavit detailně tu transakci. Mm-hmm. Ale zase je to něco, co vlastně ani, já myslím, že to byl i záměr, že to tam ze začátku nebylo. A já jsem třeba hodně usiloval o to, aby jsme to měli, protože samotnému se mi to líbí, ale a zároveň jako je to něco, co pak pomůže v některých ještě jako dalších pokročilých featurech, co chceme představit. To určitě. Vlastně další novinkou tak je DCA Strategy. Jak by si popsal DCA? Tak DCA je zkrátka pro Dollar Cost Averaging. Už jenom kvůli tomu názvu to nemám rád, protože mně přijde, jako, že tady budujeme nějaký jako paralelní systém a pojmenujeme ho podle dolaru. Jo, tak, jo, to je pravda. No, tak je to strategie, jakým způsobem nakupovat Bitcoin, takže vlastně to riziko kurzový nebo nějakou volatilitu kurzu rozkládáš v čase. Takže kupuješ třeba pravidelně za 2 000 měsíčně a prostě pravidelně dollar cost averaging. No. A jo, ty se ptal vlastně, no je to jedna z těch věcí, co se nám podařilo teďka implementovat, respektive Satoshi Labs není jenom Trezor, ale jsou to další firmy, jedna z nich je právě Invity, která se snaží dostat Bitcoin zase jakoby ještě víc k těm lidem, kteří jako se o tu techniku zase tak nezajímají, ale chtějí to prostě zpřístupnit širšímu publiku. A právě tato strategie DCA je hodně populární celosvětově, takže ve světě právě díky Invity a oni mají zase jakoby další partnery, který tam jsou na to napojovaný, tak máš možnost se spořit do Bitcoinu a hezký na tom je, že ti to odchází rovnou do toho tvýho trezoru. Jo, že ty tam ten trezor nemusíš mít ani připojený, ty tam dáš takzvaný, no prostě nechci říkat ty termíny, ať se v tom jako nestratíme, ale dáš možnost vlastně koukat se na to, jaký adresy patří tomu tvýmu trezoru, i když je třeba neumíš nikam odeslat. A takže nastavíš tam nějaký pravidelný platební příkaz a ono se ti to prostě postupně spoří. A to je velká výhoda proti nějakým burzám. Sice tady je problém s tím KYC, že jakoby tam se používají nějaký partneři, kde jsou povinní prostě sbírat ty informace o uživatelích, což jako my přímo neděláme, nechceme to tam mít, ale když to jdeš využívat jinde, tak můžeš. Ale je tam na druhou stranu ta velká výhoda, že to nenecháváš ležet na těch burzách a nevystavuješ se těm rizikům, který se jako v posledních dnech zase, jako už asi po 50. opakují, kdy lidi přicházejí o peníze, protože je nemají u sebe. No. Mm-hmm. Tohle podle mě je jeden takový jakoby, velice rozšířený mýtus, kdy si vždycky ve zprávách přečteš, že hackři ukradli bitcoiny a vlastně vždycky je to z toho důvodu, že ty bitcoiny byly na té burze a tu burzu někdo hacknul. No, jasně, no. Ale prostě do těch peněženek, tak se víceméně minimálně online, tak se do nich prostě jakoby nikdo nedostane. A ty lidi vlastně nedokážou pochopit, že pokud já ty své prostředky mám na té hardwareové peněžence, tak tam jsou prostě v co největším bezpečí a nikdo se k ním jakoby nemůže dostat. Oni to lidi chápou, jenom bohužel jim to trvá a stojí je to spoustu peněz. No. A že to je tak interpretovaný vlastně těmi médii. Jo, jo no jo.
Je to tak, no. Je to tak. Další věc je tedy vlastně, že Trezor zobrazuje teďka saty místo Bitcoinu. Kde byla vlastně ta motivace tady to udělat? Je to z toho důvodu, že vlastně ten Bitcoin, jak už je prostě drahej, tak je jakoby snaha přejít na nějaký ten Satoshi standard a zobrazovat jako zase další věc. Hodně lidí, když se bavíme o Bitcoinu, tak mi říkají, hele, abych si na Bitcoin koupil, ale já nemám 500 000. Oni prostě opravdu netuší, jo. Nebo oni neví, že ten Bitcoin je dělitelný na těch prostě 100 000 000, 100 milionů jednotek, na těch satoshis, a vlastně tím pádem je to odradí. Jo. Tak jestli je, měli bychom teda nějakým způsobem přecházet v úvozovkách na ten jakoby satoshi standard a šířit to tady tím způsobem? Jako v zásadě cidla každý, co chce, jo, tohle ne. Já chápu, já vím, že to je podle mě ta překážka k tomu, jakoby zase k tomu pochopení. Jo, já myslím, že jednak tam je ten psychologický efekt, že radši dostaneš prostě 100 tisíc, než Dogecoinu, teď to nechci počítat, než 1 000 Bitcoinu. Jo. Prostě tam počítat nuly je vlastně otravný a psychologicky máš pocit, že jsi zaplatil spoustu peněz a nic nedostal. Zatímco v těch satech jako vidíš velký číslo. No. Ale to je takový jako laciný klam, jo, nebo to, kvůli tomu bychom to nedělali. Já mám dojem, že jednak tím, že se rozšiřují Lightning peněženky, tak prakticky všechny používají ten standard, že vyjadřují hodnotu v satoších. Takže to jako podle mě jde jednoznačně tím směrem. Dřív byly diskuze o jako milibitcoinech a bitech a tak. Tak například na úrovni hardwareu nebo firmwareu toho Trezoru jsou tam všechny tyhle ty jednotky. Nicméně ve světě jsme použili jenom prostě buď Bitcoin anebo Satoshis. Zase, aby to bylo co nejjednodušeji, tam nad tím nemusíš špekulovat. Jednoduše prostě jenom klikneš na tu částku, ona se přepne do té druhé. A přijde mi, že to i celkem hezky řeší, jak vůbec ty jednotky zobrazovat. Jo? Tím, že Bitcoin je dělitelný, jak jsi říkal, na 100 milionů satoshis. A my jsme zvyklí oddělovat spíš po tisícovkách, než jako po vlastně na 8 míst. Je to takový jako nelogický. Takže v tom Bitcoinu, když napíšeš nějakou částku, která zpravidla začíná několika nulama, tak se to prostě blbě čte, nevíš vlastně, kolik to je, vytváří se tam otázky, vlastně jestli bys tam měl vždycky zobrazit těch 8 desetinných míst, jo, i když už to je třeba jenom 0,2 a jde to vlastně proti tomu, jak jsme zvyklí normálně desetiny místa používat, nebo se různě vymýšlej, jaký mezery se za těma desetinýma číslama budou dělat. A mně přijde, že než tohleto nad tím jako špekulovat, tak je lepší prostě nechat, hele, tohle je normální desetinný místo, tak jak jsme s ním zvyklí všude jinde a prostě někdy tam jsou 0,2, někdy 0,02, nebudem tam dávat nuly a podobné věci. Ale když to chceš mít čitelnější, tak si to přepneš prostě do těch satů a tam to zase můžeme formátovat tak, jak jsme zvyklí, to znamená po těch tisícovkách. A samozřejmě těch formátování je spoustu, ale takhle to je prostě, přijde mi, že to je nejvíc jako zase jednoduchý. A třeba když bys mě řekl číslo v Bitcoinu, nebo i co jsem tady byl někde na kongresech před lety, tak jsem vůbec jakoby nevěděl, kolik stojí Bitcoin. Jako, že by ses mě zeptal, kolik stojí kafe v Bitcoinu, tak bych to jako 10 minut počítal, prostě převáděl přes dolar do korun a ještě pak a bez tak bych se v tom ztratil několikrát. Ale teďka, když se mě zeptáš, tak jsem během pár vteřin schopnej si to jakoby vyjádřit v těch satech. No. Je se to samozřejmě. Řekne, že to stojí třeba ne 20 000 satoši a no, 0,00000. No, už, a už si to líp představíš. Jo? Když byl Bitcoin za milion, tak to byla vlastně, jsme dosáhli jako parity Bitcoinu s halířem, takže pro nás to bylo ještě jakoby jednoduše počítatelný. Jo? Že prostě 100 satoši byla jako 1 koruna. Tak doufám, že jednou dosáhneme parity jako satoši s korunama. Uvidíme, snad jo. Další věc, celkem velká. Trezor, je to pár měsíců naspátek, tak oznámil spolupráci s Wasabi Wallet. Tak o co se jedná? Jo, tak to je tak. Možná jenom asi bych, teda, jestli můžeš říct, co to je teda Wasabi? Wasabi je normálně aplikace, prostě peněženka. To znamená, do toho si můžeš nahrát Bitcoin. A její taková jako hlavní funkcionalita je takzvaný CoinJoin. A čili ty máš možnost, aby si zvýšil svoje soukromí, aby jsi, tak jak možná ještě lepší předtím říct, že tím, jak je ten time chain Bitcoinu prostě
veřejný, to znamená, kdokoliv se na něj může podívat, může si to zkontrolovat, tak se může podívat na historii těch transakcí a s tím je spojených jako samozřejmě spoustu dalších souvislejících témat. A CoinJoin je nástroj na to, jak si to soukromí zase jako vzít trochu zpátky, jak prostě aspoň v nějakém bodě tu historii prostě přetrhnout a získat aspoň trochu soukromí. A no, čili to je peněženka Wasabi. A my vlastně teďka přicházíme s tím, že tak, jak jsem říkal, že přes Invity a další partnery můžeš nakupovat ve světě Trezoru, tak zrovna tak chceme zprostředkovat tu možnost toho CoinJoinu, zase abys nemusel opouštět ten Trezor. Dneska, když bys chtěl využít CoinJoin, tak vlastně musíš prostředky z toho Trezoru vzít a nahrát ho do nějakého počítače. Když máš třeba víc peněz, tak je to nepříjemný. Prostě riskuješ, že vlastně o všechno, co si tak jako pracně budoval, tak přijdeš. Takže v tomhle tom si myslím, že je to velký zase zlepšení pro to soukromí, že to můžeš dělat, aniž by se vzdal toho bezpečí. Mm-hmm. Takže budeš moct přímo mít to, co máš ve svém trezoru, respektive to, co spravuješ tím trezorem, tak budeš moct na to použít to smíchání, aby si získal zpátky část toho soukromí. A vlastně ty bitcoiny odcházejí jenom z tvýho trezoru, přímo do tvýho trezoru. Každá transakce jakoby od tebe k tobě, to znamená, neposíláš to nikam jako jinam. A je to jenom vlastně transakce tebe samotného, ale tu transakci udělá hodně lidí najednou a tím pak není jasný, který spolu jak souvisejí. Zkoušel jsi někdy něco takového přes ten CoinJoin? No tak já s chodou okolností, to je funkcionalita, kterou mám produktově na starosti. Mm-hmm. Aktuálně a vlastně tím žijeme, takže jako každý den to zkouším. Tak, to je paráda, super. A ještě poslední rovinku, a ještě se vrátím, ty jsi zmínil time chain. Říkáš time chain nebo blockchain? No to jsem tak jako z hecu teďka řekl, jinak říkám blockchain. Škoda, protože ten time chain jako mě se docela líbí a mě to vlastně asociuje hodně to tvrzení vlastně, že peníze jsou čas. Jo, a ten Bitcoin mi přijde opravdu fakt jako. Já do toho nechci zabředávat, protože jste... Já jsem to řekl spíš tak ze srandy, ale... Je to strašně pro mě, to je jako hrozně hluboký téma a nebudu se tady do toho jakoby nořit, to je asi na jiný, úplně na jiný díl. Řekl jsem to záměrně, protože prostě ten blockchain je spojený s takovým jakoby odpadem, jo, tak prostě mám tendenci to nějak oddělit, ale... Super, hele, super, jo, paráda. A ještě ta poslední novinka, která je teďka den stará, tak je spolupráce Trezoru s HODL, což je, nebo tady ta funkce umožňuje anonymní nákup či prodej přímo HODL, co je to? To je směnárna, nebo je to? HODL je, já teda jsem přímo HODL nikdy nepoužil, abych se přiznal, ale doufám, že to neřeknu špatně, ale mám dojem, že to je něco jako BISK, to znamená vlastně marketplace, tržiště, kde se prostě párujou lidi, co nabízejí a poptávají Bitcoin. A zase, tak jako vždycky, co my děláme, je, že ti umožníme, abys to dělal bezpečně rovnou do Trezoru. Znamená, HODL můžeš používat už jako roky, nicméně teď to můžeš udělat přímo v Trezor Suite a zase ty peníze, které tam vyměníš, tak rovnou posíláš sobě do Trezoru a jak už jsi zmínil, ta výhoda je, že zase nemusíš odhalovat někde, prostě fotit si svoji občanku. To jsem chtěl říct, že vlastně tady u té funkce je tam ta výhoda té anonymity oproti tomu DCA například přes to Invity to přes bylo. Invity, no. Takže tam například, když to budu kupovat z nějaký burzy, tak musím vlastně poslat ty svoje dokumenty, ale ten HODL umožňuje, že to bude vlastně anonymně, že vlastně nikam ty svoje dokumenty posílat nemusím, je to tak. No, tak ono zase tím, že tam je bankovní převod, tak vždycky, tak to není nikdy úplně anonymní. Čili jak kupovat anonymní bitcoiny, jako zase jako další téma. Jasně. A na to naštěstí už máme taky možnosti, tak to, když vlastně probíráme ty jednotlivé části, tak mi přijde dobrý zmínit, že vlastně na letošním Chaincampu byl představená další firma z toho koncernu Satoshi Labs, která je prostě takový jako, aspoň pro mě úplně jako love brand, strašně se mi to líbí. A to je Vexl, který odkazuje jako na kult vexláctví tady jako v Čechách a v dalších sousedních zemích některých. A to ti prostě umožňuje nakupovat, prodávat Bitcoin od konkrétních lidí, tak jak byl prostě Bitcoin zamýšlený. Takový anonymní prostě bazoš, dá se říct. Tak. Ne. Super. Ty jsi měl, tuším, že to bylo v létě, velmi zajímavou přednášku na UTXO
s názvem Proč Bitcoin? A jak by si vlastně popsal Bitcoin průměrnímu vlastně Čechovi a proč by si ho vlastně ten průměrný Čech měl koupit? Řekněme, že se tady máme relativně dobře. Jo, to... V létě ještě nebyla taková inflace, jako je teďka, že jo? Ale prostě většina lidí prostě nad tím mávne ruku a řekne, hele, já jako vydělávám pěkný peníze, investuju tady do akcí, tam mám peníze na spořáku, mám nějaký protiinflační dluhopisy, takže já se inflace nebojím. A nebo pracuju v ČNB a můj plat jako roste s inflací, takže v pořádku. Proč by ten člověk měl chtít ten Bitcoin? Jo, to je dobrý. Já jako vlastně o tom se na mě, jak říkáš, celou přednášku, tak teďka přemýšlím rychle, jak to jako shrnout. Ale myšlenka té přednášky byla, že používat Bitcoin má spoustu lidí na světě, ale my tady zase tak moc ne. Jo, že prostě to, že ti ho nikdo nemůže jednoduše sebrat, nebo když někde utíkáš prostě před válkou, je strašně dobrá funkcionalita, ale nám tady prostě v Praze je vlastně všechno trochu jedno. Jo, inflace nás, jako i když je inflace, já nevím, teďka byla vlastně paradoxně je jako relativně nízká. Já jsem teda radši na Twitteru, že si to ten statistický úřad teda upravil nějakým způsobem a upravil to z toho důvodu, aby právě nemuseli platit těm držitelům protiinflačních dluhopisů. Jo. Já mám dojem, že tím tak jako trochu ušetří. Já mám dojem, že z toho nějak odečetli to, co ty lidi dostávají, teď nějaký příspěvky, ale aha, nemám to nastudovaný, aha, tak to nechci se do toho pouštět. Ale zkrátka, i když tady je, jako, řekl bych, poměrně velká inflace, tak lidi ještě nejsou zase tak moc jako namotivovaný třeba do Bitcoinu, obzvlášť když cena Bitcoinu vlastně dost padá. Jo? To znamená, my tady mluvíme o tom, že Bitcoin je jako super proti inflaci a teď, když přichází inflace, a v korunách si vlastně přišel proti minulýmu roku o řádově 15%, tak v Bitcoinu si přišel o, já nevím, 70% nebo skoro 80%. Je to tak. Je takže to jako tak. Je, ten Bitcoin jako tady není to jako, že bys potom jako nějak radostí skočil. No a ten argument byl, ale že jako na světě je spoustu míst, kde lidi potom skočí. A to třeba i protože tam mají inflaci ještě o dost horší, nebo nemůžou disponovat, nebo nemají vůbec přístup k bankovnímu účtu. Těch jako motivací, proč to někdo používá, je dost. A těch lidí, kteří to mají motivaci používat, je jako obrovské množství. No a z toho ústí, takové, já jsem tam představil jako zjednodušený model z pohledu teorie her, kdy máme modelově dva aktéry, jeden seš ty a druhý je vlastně jako zbytek světa, máš možnosti buď ten Bitcoin mít, anebo ho nemít. To znamená části, třeba korunce vzdát, aby získal ten Bitcoin, anebo to neudělat. A ta myšlenka je taková, že když celý svět přejde na Bitcoin, tak by bylo dobrý ho mít. Když na ně nikdo nepřejde, tak je v pohodě ho nemít. Nicméně nějaký mít je vlastně docela levný. Nepotřebuješ ho mít velké množství a může to být velká pojistka. Ale když ho všichni budou mít a ty ho budeš mít jako poslední, nebo ho nebudeš mít, tak prostě je to výrazně horší situace. Jinými slovy, jakoby z tohohle zjednodušeně při nějaký opakované hře mně vyplývá, že bys měl si pořídit ten Bitcoin spíš dřív než později. Mhm. Já trošičku odbočím, vrátím se na zpátek. Ty jsi tady říkal, že přesně tady obyčejný prostě Pražák jakoby ten Bitcoin nepotřebuje, ale ono to přesně jakoby souvisí s těma v úvozovkách černýma labutěma. A já jsem to řešil minule v rozhovoru s Pavlem Nědobou, že prostě jako válku na Ukrajině nikdo nečekal, ale prostě když to přijde, zablokují ti ty peníze na účtu a ty prostě urychleně potřebuješ opustit zemi. A nemáš ten likvidní majetek, jo, máš prostě nemovitosti a co s nima, jako prostě to neprodáš, máš doma možná nějaký zlato, šperky a vlastně a utíkáš vlastně jenom s tím, jo, nebo máš nějakou hotovost, to, co vlastně nemáš v bance a ve finále to dopadlo tak, že prostě ty občané, ty Ukrajiny, co utekli takhle do jiných států, tak prostě jim tam vlastně ani neplatili ty hřivny, jo? Protože nikdo to vlastně nechtěl přijmout. Ve finále za pár měsíců ta hřivna ztratila 20 nebo 25%, tuším. Nevím, ale věřím tomu. Jo, takže prostě ten Bitcoin slouží jako taková pojistka proti tady těm nenadálým situacím, jo? Že to opravdu není jenom o tom uchovat tu kupní sílu.
když dlouhodobě to je, ty jsi teď říkal, jako jasně, že teďka ten rok po tom bull marketu, tak jsme tady v mínusu nějakých 70%, ale prostě pokud jsi to koupil před dvouma rokama ještě možná, tak pořád jako oproti dnešním cenám, tak seš prostě v plusu. Jo, není to rok, jsou to dva roky, ale dva roky prostě jako nic není. Jo, jenom mně přijde vlastně dobrý se nebát té diskuze, jako říct ano, šlo to dolů. No, tak jasně, jo. Přesto to jasně, má prostě jasně. Svoji obrovskou. A ono zase, když zase maličko odbočíme, tak jako co si tu hodnotu jako udrželo? Při tom páru jako zlato, jako nic moc, prostě stříbro jako taky ne, jo. Ne, to tak, jako mě nemusíš přesvědčovat. Ne, já tě nepřesvědčuju, jo. To vůbec, to je jenom, jakoby, jenom diskutujeme. Jo. Ale prostě co, jakoby, který aktivum, tak ty peníze, nemovitosti možná teda. Tady teďka. No, ale mě to evokuje ještě jako trošku jinou věc. Ty jsi podle mě jako hezky řekl, že je dobrý na to být připravený. Jo, ne, prostě když najednou ti zavřou bankovní účet a nedovolí ti z něj vybrat, což jako teďka vidíme, že se v některých částech světa děje a není to jenom jako Ukrajina. Je to na více míst, jako kde lidi chodí pak jako ozbrojený, aby dostali svoje peníze. Jo. Tak prostě v tu chvíli už je zpravidla pozdě, už je to velice komplikovaný. A jakoby tahle ta forma pojištění není zas tak drahá, prostě, že si pořídíš nějaký bitcoin předem. A kam bych tím chtěl jako přejít, je, že mně přijde, že i často bitcoineři podceňují tu, řekněme, druhou funkci peněz, jo? Že když teď se bavíme o nějakém jako uchování hodnoty, což mně vychází, že je furt jako ten nejsilnější benefit, ale peníze jsou taky prostředek směny a Bitcoin si myslím, že je velice dobrý prostředek směny, jenom tam jako nemáme tu infrastrukturu dostatečně vybudovanou a myslím si, že je potřeba do toho prostě investovat čas a energii a i jako finanční prostředky, aby jsme to vybudovali, aby jsme byli pojištěni i v tomhle smyslu. To znamená, když přestane fungovat bankovnictví nebo někde zrušejí zakážou hotovost nebo něco takového, tak by bylo dobrý mít prostě Lightning Network a další s tím související technologie rozchozený co nejlíp. Jo, když prostě budeš mít ten svůj node doma například připravený, ošaháš si to, tak seš jakoby mnohem připravenější, než když ne. A zrovna tak nejenom jakoby technicky, ale mít to i vlastně společensky. To znamená mít vytipovaný místa, kde to můžeš reálně použít, mít jakoby tu alternativní ekonomiku co největší, abys měl co největší možnosti s tím Bitcoinem fungovat. Znamená mít třeba nějakou večerku, přesvědčit nějakého Vietnamce, aby si byl ochotný nechat zaplatit v Bitcoinu. A tak to mně přijde docela důležitý. Mm-hmm. My jsme trošku předběhli, určitě se k tomu dostaneme a já se zase vrátím maličko na zpátek, že v rámci toho Bitcoinu tak se tady nebavíme jenom o té Evropě, respektive o té Ukrajině, ale obrovská adopce Bitcoinu právě probíhá v těch státech, kde je obrovská inflace nebo dokonce hyperinflace, což jsou státy střední, jižní Ameriky a Afriky, což jsme vlastně nedávno probírali teďka s Dušanem a Matuškou v našem rozhovoru Bitcoin na ostrově Roatán, tak vlastně on má hodně styky s lidma tady z těch zemí, a říkal, že tam ta adopce probíhá. Ono to není vidět, jo? Ono je to tak jako potichu, ale prostě hodně lidí se o to zajímá. Mají tam opravdu problém uchovat si nějakou tu kupní sílu, protože ty měny prostě kolabujou. Ještě teďka vlastně v té krizi, kdy ten dolar, respektive jakožto rezervní světová měna posiluje vůči všem měnám, tak opravdu je to na těch cenách znát. Takže já si myslím, že ten Bitcoin půjde jakoby tímhle způsobem fakt jakoby v filozofkách ze zdola. A půjde spíš z té Afriky a z té Jižní Ameriky, kde má jakoby dobře našlápnuto. Já si to myslím taky, ale právě jako v duchu té přednášky, o které jsme se bavili, tak si myslím, že pro nás by měla být ta motivace, aby jsme jako nestratili tu výhodu, kterou teďka máme. Jo? Teď máme nějaký jakoby ekonomický náskok, aspoň jako před některýma oblastma. A přijde mi škoda o to přijít prostě. Přesně tak, si myslím, že to prostě, že to většina lidí jakoby prokaučuje. A koupí to prostě, až když bude, když bude pozdě, hlavně jako cenově. No, ne, že by se tady jakoby něco stalo, že by ho nutně potřebovali k životu, ale prostě ho koupí. No. Prostě přijde ta část toho cyklu, jak se to jmenuje, když je ta innovation, pak jsou ty early adopters. Jo, prostě jako u všech technologií. Jo. Takže myslím si, že ten svět, vlastně ta Evropa, a možná i ta Amerika, tak k tomu přijdou jakoby spíš později než dřív. Já myslím, že to je i celkem logický. Mám dojem, že to někdo popsal jako nějaká overlapping technology, že prostě když máš
Například, když máš, třeba u nás se nepoužívá zase tak moc fax a v Německu se používá vlastně do dneška. Mm-hmm. Jo, a že když máš nějakou technologii, která vlastně relativně dobře ti ten use case plní, tak nemáš takovou motivaci udělat ten krok dál, jakoby skočit od tu úroveň vejš. Jo. Takže naopak, když seš v jistém smyslu zaostalejší nebo používáš starší technologie, tak je možný, že přeskočíš toho někoho jiného, protože skočíš rovnou o ten krok dva dopředu. No. Jasně. Mm-hmm. Tak jo, pojďme se posunout. Ty jsi tady mluvil o té tvojí, vlastně o té koordinační hře v rámci toho Bitcoinu, že opravdu je lepší si nějaký ten Bitcoin koupit, protože co kdyby to vyšlo, tak se mi to hodí. Jak říkal Satoshi, no. Satoshi to má vlastně ve white paperu. Ve white paperu ne, to není, ne, ale jako někde to na nějakém fóru to aha, někde... Aha, jo, jasně. Ale mně se líbí vlastně Bitcoin i z pohledu teorie her jako takový. A líbí se mi to z toho pohledu té kupní síly, že když se podíváš vlastně na ten náš současný peněžní systém, na ten fiat, tak fiat je svým způsobem hra s nulovým součtem, co se týče té kupní síly. Protože to ve finále znamená, že pokud někdo získá, tak já automaticky tratím. A myslím to tím způsobem přes Cantillonův efekt. Když si někdo vytvoří nový peníze, například ten stát vytvoří nový peníze skrz dluhopisy, tak on svým způsobem tu kupní sílu ukradl všem držitelům té měny, kterou vlastně vytisknul. Jo. A to se u Bitcoinu neděje. Ten Cantillonův efekt tam samozřejmě je, ale je snížený na nějakou opravdu nízkou úroveň, která se s každým dalším halvigem snižuje a snižuje. A ty víš, že těch Bitcoinů je na 21 milionů a už s tím tak nějak jako počítáš a vlastně kalkuluješ s tím počtem, víš, jaká je ta monetární politika, kdežto u toho fiatu to nevíš. A celý je to podle mě postavený na tom, že my tady svým způsobem tak soupeříme jako každý proti každému v rámci těch peněz, protože jak je ta státní měna postavená na tom dluhu, tak každý ten dluh s sebou samozřejmě nese úroky. Jo? A ty si vlastně ty potřebuješ ty peníze vydělávat víc v fulzovkách, je to dlouhodobě samozřejmě, ale potřebuješ těch peněz vydělávat víc a víc, aby si ty úroky mohl splácet například skrz hypotéku. Jo, proto třeba jsme se o tom bavili s Danielem Steigerwaldem, myslím, že ten říkal, kdo nemá hypotéku, tak ji platí tomu, kdo ji má a platí mu ji právě tou kupní silou. Jo, proto právě v tomhle systému se vyplatí opravdu jít do banky a vzít si tu půjčku ještě třeba při té inflaci nebo při těch úrokách, které tady byly před rokem, které byly opravdu nízké, tak se opravdu vyplatí vzít si tu půjčku a mít vlastně, sice ukradneš tu kupní sílu vlastně těm všem jakoby držitelům, ale tady tím způsobem jako to funguje. Takže to je ta hra s tím nulovým součtem, kdežto u Bitcoinu, respektive ještě se vrátím zpátky, u toho fiatu je to ještě spíš hra se záporným součtem, když tam jakoby zakomponujeme daně. Že tady člověk jakoby platí jakoby nějaký jako výpalný státu, ale zůstaňme u toho nulového součtu, ať do toho úplně... Mě tam jako nesedí právě ten pojem toho, termín toho nulového součtu, protože si mi to evokuje jakoby něco jiného. Tak to vysvětlej. Ne, tak třeba se pletu, tak povědej. Ne, ale jako tak to, co říkáš, dává smysl. Mě na tom, jenom takhle, když to nějakým způsobem nahráváme, tak si úplně představuju, kolik lidí tě pak jakoby bude chytat za slovo, jo? Když prostě řekneš, jakoby, jak vznikají peníze, no. Tak to je vždycky prostě jsou obrovský diskuze, že to je vlastně... že jako centrální banka vlastně peníze netiskne a bla bla bla, ale já jsem nejel spíš jako chci říct jako že se tak jako bojím, aby se toho někdo jako by nechytal. Ty hypotéky trošku, víš, a to už jsou právě ty úvěry, že jo, a tím ty peníze jako by hlavně vznikají. Tak to klidně pojďme vzít v rámci těch. Asi bych se do toho ani nenořil, jen jsem chtěl říct, že ten nulový součet mi evokuje jako že vlastně na světě je omezený množství zdrojů a teď jenom se bavíme o tom, kdo je s ní. A myslím si, že takhle to jakoby není, že jako, nebo tohle je podle mě ten příklad, který demonstruje to, jestli to je hra s nulovým součtem, nebo jestli ten koláč jakoby roste. A přijde mi jako dobrý si uvědomit, že ten koláč roste, respektive, že lidi jsou schopní ho zvětšovat, jo? Že to není, že spolu bojujeme, ale že jako společně zvětšujeme ten koláč a jako vedlejší produkt je, že tam dochází k nějakému jakoby přerozdělování, že někdo bohatne víc než někdo jiný, ale to je zase jakoby na základě těch signálů, když někdo dělá něco dobrýho, tak ho ten trh, prostě ty lidi ho odměňují za to, že je jim pomohl. No. Já jsem to tak nějak ale tady tím jako způsobem myslel. Samozřejmě koláč roste,
ale jelikož se těch peněz vlastně tvoří čím dál tím více a více a ten systém je na tom závislý, na tom tvoření peněz, tak prostě opravdu proto se rozevírají ty nůžky. Jo, to je bohatý bohatnou, chudý chudnou, tak to je přesně ten Cantillonův efekt. A to je ta v úvozovkách krádež té kupní síly. A to je ta hra s tím nulovým součtem. Jo, okay. Já jenom říkám, proč se tvářím divně, protože jako znám ty pojmy jako v jiném kontextu, ale zase s tebou souhlasím. Tak teďka, jestli jsem to upřesnil, tak takhle jsem to jakoby myslel. Když to oproti tomu Bitcoinu, mám to omezené množství, tam mám tu vzácnost a potom vlastně samozřejmě těžaři, když si vytěží Bitcoin v rámci vytěženého bloku, tak samozřejmě jsou první příjemci těch Bitcoinů, té kupní síly, ale já to pořád počítám v rámci toho maximálního počtu těch 21 milionů a můžu s tím kalkulovat. A pokud samozřejmě roste hodnota Bitcoinu, tak oni na tom vydělávají v rámci kupní síly víc, ale já jsem na tom netratil, protože to, co mám já, tak samozřejmě jakoby hodnotou narostlo taky. Jasný, to takhle na to koukám. To já myslím, že ti rozumím, ale co jsem k tomu chtěl říct, je, že tím, že tímhle tím se jako někdo na tom obohacuje, tak to je jakoby jeden problém, jo? Že někdo jako neférově vlastně získává nějakou výhodu, protože umí chodit v nějakém jako abstraktním systému nebo jako vymyšleným fiktivním systému vlastně. Ale mně přijde ještě jako možná větší problém to zkreslení. Jak jsem říkal na začátku, když se mě ptal, co jsou pro mě peníze, tak že to je o nějakých jako informacích, že vlastně si tím vzájemně dáváme signál přes celý svět, vlastně říkáme lidem třeba v Indii a v Jižní Americe, co mají dělat, jaká věc má pro nás hodnotu a naopak nám jiní lidi vysílají signál, jakou práci máme dělat, jakou za to dostaneme hodnotu a tím neustále optimalizujeme, aby jsme byli efektivnější, aby jsme jako lidstvo dokázali vytvořit víc věcí nebo víc toho, co lidi chtějí. Jo, pokud lidi chtějí věci, tak to znamená, že budeme se snažit vytvářet víc věcí. Pokud chtějí mít víc čistého vzduchu, tak budeme se snažit jako získávat čistý vzduch. A tohle je podle mě něco, co žene jakoby to lidstvo dopředu. A když používáme falešní peníze, prostě nebo tyhle ty fiat peníze, které to jako zkreslují tu informaci, tak se jakoby strašně okrádáme. A ta společnost dlouhodobě je jakoby dělá hloupější rozhodnutí. Lidi dělají prostě hloupější rozhodnutí. Chceš tím říct, že vlastně dochází k misalokaci kapitálu, vlastně naší kupní síly, kterou svým způsobem dáváme tam, kde by neměla. Ano, zase to je, jak jsme se bavili o těch nákladech obětovaných příležitostech, že děláme vlastně jakoby blbý rozhodnutí. Že existuje lepší věc, kterou bychom mohli dělat, ale my to díky těm špatným penězům to nevidíme. Co se týče ještě té misalokace kapitálu, tak mi to připomíná vlastně hypoteční krizi v roce 2008, kde jsem četl nějaké články, že vlastně jak rostly nemovitosti, tak to byl samozřejmě signál pro občany, že něco mi tady utíká, tak co mám dělat? Měl bych si vzít hypotéku a koupit si ten barák nebo ne? A hodně lidí to vlastně takhle udělalo, že si vzali hypotéky za, řekněme, i třeba vysoký úrok a dostal to víceméně každý. Tomu se říkalo, tuším, ninja půjčky a znamenalo to no income, no job a no asset. Jo, že prostě ten člověk neměl vůbec nic a přesto mu ta banka ty půjčku dala, protože na tom... Credit default swaps. Přesně, protože na tom režovali ohromné peníze. Koupili si tu nemovitost. A nebyl to signál jenom vlastně pro ty lidi, kteří si chtějí vzít tu hypotéku a chtěli si koupit ty nemovitosti. A byl to signál například prostě i pro lidi, kteří říkali, hele, rostou nám tady nemovitosti, mně se to líbí, tak skončím tady v práci a půjdu dělat architekta nebo developera, něco takovýhleho. A prostě trvalo to třeba půl rok nebo rok a jak všichni víme, tak ten nemovitostní trh se zhroutil a ty lidi, kteří třeba si vzali úvěr na rozjetí vlastní firmy, třeba stavební nebo tak vlastně tím pádem hnedka skončili, protože najednou ty nemovitosti padaly dolů a nikdo je nechtěl, že jo. Takže to zase mi vlastně, to je taková asociace vlastně tady k tomu, k té misalokaci toho kapitálu, té energie a toho lidského času, která prostě je způsobená zase tady tím, jak jsme se bavili, tím tvořením prostě peněz z ničeho. Mně přijde ještě další jako zajímavý příklad této misalokace, že když nemáš stabilní peníze a v podstatě znehodnocují, tak jsou vlastně všichni lidi nucený nějakým způsobem investovat, hledat způsoby, kam investovat, do čeho investovat, furt musí nad těma penězma přemýšlet. Zatímco kdyby měli pevný peníze, prostě který umějí držet hodnotu,
tak vlastně to, co našetřej, tak prostě spořej a není potřeba podle mě, nebo ani žádoucí, aby se jakoby kapitál všech lidí koncentroval do toho, že hledají způsoby, do kterého startupu a do kterého projektu vkládat peníze a pak se z toho hroutit. No. Takže to mi přijde jenom jako další ukázka toho samého vlastně. No. Tomu se tuším říká malinvestice. No jasně, že investuješ někam, kde to jako... A myslím, že vlastně ono to trošku souvisí s tím, že ono se říká, že vždycky, když se někde staví nějaká nejvyšší budova světa nebo nějaký mrakodrap, takže to je předpověď nějaký krize a že se vždycky přijde ta krize, že se to jako nedostaví. Neslyšel jsi o tom náhodou. Někde jsem to četl, myslím, že to má Ketzelbich, myslím, že to má Dominik Stroukal v knize Ekonomické bubliny. Je to možný. Tuším, že tam jsem to četl a to je přesně, to tam ukazuje, to je ta misalokace toho kapitálu, že jakým způsobem prostě nakládáme s těma penězma v rámci těch špatných ekonomických jako signálů a těch incentiv. Ty jsi říkal, že jsi datový analytik a do facebookové skupiny tak si vlastně dával dotazník ohledně toho, jak jsou lidi ochotni platit bitcoiny. Ty už jsi tady vlastně zmínil, že vlastně jedna z funkcí peněz je prostředek směny. Hledal jsem prostředek směny. Je prostředek směny a u toho bitcoinu my máme tendenci ho neutrácet z jednoho důvodu a tomu se říká Greshamův zákon. Tak jestli bys to nějakým způsobem mohl vysvětlit, proč tomu tak je a jak ty se na to vlastně díváš? Tak ptáš se na ten Greshamův zákon nebo na ten dotazník? Jasně. Začněme tím Greshamovým zákonem a přejdeme teda k tomu dotazníku. No tak Greshamův zákon, doufám, že to nějak neskopu, ale zjednodušeně říká, že špatný peníze vytlačují ty dobrý. To znamená, když máš, já nevím, třeba špinavou 10 korunů a krásně nablejskanou 10 korunů, tak prostě, když platíš, tak radši se zbavíš ty špinavý. Jo, nominálně je řečený, že to má stejnou hodnotu, je to vynucovaný jako stejná hodnota, ale radši posíláš do oběhu ty špinavý, prostě, no, ty, co nejsou hezký. No a tohleto je pak interpretovaný v kontextu bitcoinu, že pokud přijmeme to, že bitcoin je nějakým způsobem lepší, ale nominálně třeba ho vyjádříme ve stejné hodnotě korunový, takže by se dalo říct, že je lepší ho nepoužívat k těm platbám a radši si ho nechávat u sebe. Což jako OK, je to určitě nějaký efekt, který je silný. Já sám jako taky vždycky jsem měl, že bych radši jako zaplatil korunama a zase o to víc si získal toho bitcoinu, který považuji jako nějakým způsobem za dlouhodobější věc. Nicméně má to několik úskalí. Jedno je, jak jsem zmiňoval před chvilkou, že chceš vybudovat ten ekosystém. Chceš prostě, jak říkám, vybudovat ten ekosystém. Když prostě budeš čekat na poslední chvíli, tak už bude problém. Jo? A další věc je, že vedle toho Greshamova zákona existuje takzvaný Tiersův zákon, což je de facto to samé, jenom jsou vyměněni ty aktéři. To znamená, já sice říkám, že ti radši dám tu špinavou minci, ale prostě můžem dojít do stavu, že ty už mě řekneš, Hinku, tenhle hnus mi nedávej, dej mi jako nějakou pěknou, já tohle prostě odmítám brát. Jo. A tam to může být skokový, jo, že ty špinavý peníze, oni jsou špinavý jenom trochu, člověk si toho těžko všimne, ale pak přijde nějaký zářez a někdo řekne, a já už tohle vůbec nebudu brát. Kdybychom chtěli aplikovat ten Greshamův zákon důsledně, tak bychom mohli, nebo kdyby byl ten efekt jediný důležitý, tak bychom mohli tady platit obilím prostě, nebo bychom mohli hledat co nejhorší formy peněz, ale reálně to tak není, že jo? Reálně, kdo by to přijmul, že jo? Reálně tam je nějaká protistrana, která to nepřijme a jelikož víme, že to nikdo nepřijme, tak se nám to nevyplatí ani vlastně mít. Jo, to znamená, že já myslím, že dojdeme k tomu, že budou naopak podniky, bude pro ně prostě výhodnější přijímat nějakým způsobem bitcoin. Ať už protože třeba nebudou muset platit tolik nějakým karetním společnostem a jako z nějakých dalších důvodů. Ale zkrátka je tam na druhou stranu ještě minimálně tenhle ten Tiersův zákon, který působí proti tomu. Krásným příkladem je tady paralelní polis, která vlastně od začátku nepřijímá fiat, ale bere vlastně jenom kryptoměny v čele s bitcoinem. Takže to je krásná ukázka toho Tiersova zákonu, bych řekl. Jo, tohle je úplný fenomén tady. To je, já nevím, jestli to je od roku 2014 14. tady funguje. To je fenomén. Bohužel 8 let poté to zase tak moc podniků nenásledovalo. A třeba já bych, nebo jedna z takových jako věcí, co se snažím, je právě, aby jako i podniky
co nejvíc byli ochotní přijímat ten Bitcoin. Jaký máš feedback skrz vlastně tady to, co jsi teďka popsal, když to těm podnikům nabízíš, vysvětlíš jim to, doporučíš jim vlastně i nějaký, tuším, že ty to máš na blogu, že doporučuješ i nějakou jako aplikaci skrz kterou můžou jakoby přijímat ten Bitcoin? Těch možností je spoustu, když by to někdo chtěl dělat seriózně, tak bych ho spíš odkázal, ať už na Gordyho, nebo na prostě někoho z dalších lidí, kdo se tomu věnují jako full time, a to mám opravdu jenom jako koníček, že když někde jsem, když si jdu koupit prostě tamhle falafel. Tak první, co udělám, je se zeptám, jestli můžu platit Bitcoinem a sleduju tu reakci, jako jak na mě budou reagovat, co mi řeknou. A třeba já bych čekal, že řeknou ne, prostě, nebo se mi vysmějou. Ale oni jako ve víc než polovině případů se tváří, že to ani nikdy neslyšeli. Jo? Že to je ještě jakoby o stupeň horší, než bych čekal. Takže přijde mi to jako, že jsme asi hodně early. Hodně early, přesně teď jsem to chtěl říct. No nicméně upravil jsem ten open source project Bitcoin to Small Businesses, nebo nevím, jak se to jmenuje, takže jsem si nechal natisknout takový jako letáčky, a když jdu do nějakého obchodu, tak krom toho, že se jí zeptám, jestli jako jsou ochotní brát Bitcoin, tak jim zároveň takhle jako jak nějaký jeho vista, prostě hodím letáček, a když jsou ochotní, jak se o tom s nima bavím, protože mě to jako zajímá, ty jejich reakce, jaký otázky si budou klást, protože mně přijde, že když to budou brát ty podniky, že to jako je klasický problém slepice vejce, jako podniky to nechtějí brát, protože jim nikdo neplatí, nikdo s tím vlastně ani nechce platit, protože ani není kde. A myslím si, že ten první krok je, aby bylo víc podniků, který to přijímají, protože právě bitcoineři často ani to jako nechtějí tím platit, takže to je jako těžký, ale ten malý obchodník má poměrně dobrý motivace, proč to přijímat. Je to okamžitý, rychlý, extrémně levný. Jo, má to prostě strašně moc dobrých vlastností pro něj. A co jsem k tomu chtěl říct, že jsem ještě vytvořil takovou jako skupinu na Signálu, kde jsem právě jako pozval nějaký lidi z různých jako dalších skupin, jenom jako, hele, máte zájem se zabývat tadyhle jako platbama Bitcoinem, tak pojďte se přidat, ať jako to řešíme dedikovaně, tohleto téma někde. A myšlenka zatím je taková, že když někde se podaří někoho přesvědčit, což mi se teda letos jsem mluvil třeba s 30 takhle jako podnikama, tak se mi podařilo přesvědčit jeden. A zní to jako hrozně naivně, zbytečně, ale ono jako vlastně, když přesvědčíš jeden podnik, ať to dělá, a teď máš možnost tam si pořizovat ty produkty za Bitcoin, tak pokud to udělá víc lidí, tak je to obrovská změna, ale i když to seš jenom ty, tak jako v rámci toho tvýho spotřebního koše, tím dokážeš odbavit poměrně velkou část. Jo. Takže bych to chtěl jako tu křivku trochu natáhnout, zkusit to ještě párkrát zopakovat a ideálně si kolem sebe vytvořit pár takových podniků, kde to můžu přijímat. Jo, ale tu skupinu jsem zmiňoval kvůli tomu, že když myšlenka ještě taková, že když prostě někde někoho přesvědčíš, ať to bere, tak prostě požádáš lidi z té skupiny, ať se tam stavějí, prostě ať to podpoří, ať to taky zkusej, a že takhle se jako snažíš nějak jako vyvolat, jako zažehnout ten život. Jo? Tak jak jsem říkal, že je těžký nastartovat ten Bitcoin, aby vůbec existoval, aby zvládal tu řekněme tu první funkci toho uchovatele hodnoty, tak to je podle mě jako nějaká alchymie, jako, co se jako podařilo, že něco takového úžasného vzniklo. A mám dojem, že na to, aby vznikl ten druhý stupeň z mýho pohledu, že to používáme jako prostředek směny, tak furt tam jakoby ještě chybí, furt to ještě jako nešlape. A věřím, že jsme schopní to jako časem se tam nějak dostat, jo. Že ty incentivy tam nejsou špatný. Já si říkám, že si u Bitcoinu to nebylo možná i trošku obráceně, teď nevím, s kým jsem se bavil, ale je možný, že u Bitcoinu vznikla ta funkce prostředku směny ještě dřív než u chovatele hodnoty. A je to, jo, to je fér, no. Jako... Je to, narážím na Silk Road. Že vlastně tam ten Bitcoin fungoval jako prostředek směny, a bylo to z toho důvodu, že byl svým způsobem jako, nebo že je svým způsobem pseudoanonymní. Tenkrát ještě tuším existovaly firmy jako Chainalysis a podobně, a bylo to jakoby relativně bezpečný, ale tam ten Bitcoin plnil tu funkci toho prostředku směny ještě před tou funkcí uchovatele hodnoty, kterou jakoby my považujeme teďka za určitou dobu. Že je zajímavý, jakým způsobem, jak se jakoby ten ekosystém využívá, a přeskočily se ty funkce. Jakoby, jo. Ale super postřeh, tohle mě ani jako vlastně nedošlo. No, že v rámci, historicky v rámci peněz, tak nevzniklo, jakoby defaultně nevzniklo nic jako prostředek směny, aniž by to byl uchovatel hodnoty, anebo to mělo teda nějakou užitnou hodnotu.
Jo, že vždycky předtím jakoby byl ten statek byl nějakým způsobem vzácnej, anebo jakoby se hodně, hodně užíval. Takže to je vlastně v rámci toho Bitcoinu taková zajímavá věc. Ještě bych chtěl zmínit, že jsem taky v jednom rozhovoru s Pavlem Ptákem, tak jsme řešili to, jakým způsobem on vlastně funguje tady v té svojí, mi se líbí, jak jsi zmínil tu svoji jakoby osobní ekonomii toho Bitcoinu, že si vytipuješ různý jakoby místa, kde můžeš platit. A on mi říkal, hele, podívej se, Alza bere Bitcoin, jo, to je tady kousek no. Za polis a tam máš víceméně všechno. Jo, máš velkou část odbavenou prostě. Total jako. A ještě říkal, že teď tam někde se to prodává, tak někde koupíš vouchery na rohlík.cz za Bitcoin nebo za Lightning. Aha, právě. Okay. Jo, takže ty máš vybavený prostě ty základní potřeby, jako jídlo jako, nebo potraviny. A zbytek prostě máš jako v Alze, která má víceméně všechno. Jo, tak takže máš Alzu a rohlík, tak seš v pohodě. Takže teoreticky ono můžeš fungovat víceméně na tom Bitcoinu nebo na těch kryptoměnách. Jako jo. Takže to mi přijde jakoby fakt jo. Super. To samozřejmě neznamená, že nebudeš nutit, ale jako doporučovat to těm podnikům, že jo. Ale jsou tady ty možnosti a přijde mi to jako fakt skvělý. Ne, to přijde jako dobrý hec, vlastně jako se snažit vystoupit z té své bubliny. Jo. Já prostě se rád obklopuju lidma, kteří jsou jako chytrý a zajímají se o ty technologii a i o ty ekonomické souvislosti. A je super vlastně se i takhle jako donutit dát do řeči vlastně s někým, kdo uvažuje úplně jinak, je v úplně v jiný situaci a vidět ty jeho jako autentický reakce na ten Bitcoin. A další myšlenku bych tomu ještě chtěl říct. Že mně přijde na tom hezká ta decentralizace, že právě to není o tom, jako že teď tady lobujem za to, aby, já nevím, aby třeba v nějakém velkém marketu to začali brát Bitcoin, ale že prostě ty jako jednotlivec prostě v nějaký horní dolní prostě můžeš ovlivnit to, kam se celý ten ekosystém posune. Jo? Že ty jako jednotlivec, kterýho nikdo tady nezná, tak prostě tam můžeš s tím prostě pohnout. Adopce ze spoda. Tak, no. Tak jo, pojďme k tomu dotazníku. My jsme tady trošku zakecali. V rámci toho dotazníku, tak podle těch výsledků, kterého se zúčastnilo, kolik tam bylo 150 lidí, pamatuješ to? Ty jsi to tam dával někdy v září? Jo, ten je to vlastně jako docela malinkatý vzorek. Je jo. To malinkatý vzorek, Já jsem se o tom bavil i jako s kolegyní, co se zabývá researchem, tak mě říkala hlavně, že to nikde neříkám jako něco seriózního. Aha, to fakt dobře, jako, tak tady to zmíníme, tady je to neseriózní, ale my to tady ne, jakože chci říct, že to není nějaký jakoby profesionální research, je to prostě opravdu jako jednoduchý dotazník. Chtěl jsem právě během těch úvah, jak co udělat s tou adopcí, tak mě přišlo dobrý se zeptat lidí, vlastně té bubliny, to znamená ten jako zkreslený pohled lidí, který ten Bitcoin nějakým způsobem mají a jsou ochotní nad ním jako přemýšlet, tak jak ho vnímají, například jsem tam měl otázky, kdy o něm slyšeli poprvé a kdy si třeba nějaký první pořídili, jo, nebo kolik ho mají procent ze svých, řekněme, všech peněz, tam to bylo nějak jako precizně popsané, jak je to myšlený, versus kolik ho měli třeba procentuálně před 4 lety, versus kolik by ho chtěli mít třeba za 4 roky. Jinými slovy, chceš ho mít víc, než máš teďka, nebo jsi s tím jako spokojený? A jestli, že všichni chtějí mít víc peněz, ale jakoby procentuálně k tomu ostatnímu. Jo, a z tohohle jsem se snažil prostě nějakýma dalšíma otázkama vytipovat, co by mohly být ty indikátory toho, proč některé lidi chtějí platit Bitcoinem a některý ne. Takovou jako základní hypotézu jsem měl, že když ho máš tolik, kolik chceš, nebo třeba víc, než chceš, tak bys měl být v pohodě s tím platit. Nicméně pro mě v tu chvíli překvapivě, zpětně mi to vlastně už tak překvapivý nepřijde, tohle to nemělo žádný jako efekt, to bylo úplně zanedbatelný, když jsem si to nějak jako analyzoval. Co mělo mnohem silnější efekt, je kolik toho Bitcoinu máš. To znamená, když ho máš hodně, když ho máš třeba nevím, 80%, tak s ním docela rád platí. Zatímco když ho máš tak nějak málo, že a to je vlastně jako logický, protože tam jsou s tím spojený transakční náklady s tou směnou, takže když jsi jako vlastně pracně si něco trošku ušetřil a vnímáš to fakt jako, že si to dáváš do prasátka, tak je logický, že tím jako nechceš platit. Nicméně pokud se už dostáváš do toho jako Geton Zero, jako teaser, tak vlastně je pro tebe jednodušší platit tím Bitcoinem. Jo? Například, když máš možnost být placený v Bitcoinu, tak už tak je pro tebe naopak jako vlastně otrava, že někde musíš platit korunama, protože to znamená, že musíš někde schánět. Jo? Je to prostě, tam jsou najednou ty transakční náklady na druhé straně. Takže lidi, kteří mají hodně procentuálně Bitcoinu, není to vůbec o bohatství, ale o tom jakoby poměru toho, tak jsou ochotnější platit Bitcoinem. A ještě
ještě jako možná výraznější efekt byl, kdy si pořídil nějaký první bitcoin, tak to bylo víceméně všechno tak nějak vycházelo v letech stejně. Nicméně, když jsi ho pořídil v roce 2017, tak si měl, tak mají ty lidi jako velice signifikantně větší ochotu platit, což já si interpretuju, a naopak v roce 2018 jako znatelně menší, jo, což já si interpretuju tak, že když na tom vydělali, protože většina lidí, kteří to nakoupili v roce 2017, to šlo jako během toho roku hodně nahoru, tak se domnívám, že na tom vydělali, a tudíž ty lidi, kteří na tom vydělali, tak mají tu mentální radost z toho větší, když to utratějí, protože na tom vlastně realizují ten výnos nějakým způsobem, zatímco ty lidi, co to nakupovali v roce 2018, tak byli třeba dlouho jako v mínusu a naopak tím placením prostě realizují ztrátu, takže jako třeba tohle, co mi tam přišlo. Pak možná ještě, jestli můžu zmínit jednu věc z toho dotazníku, jak jsem se ptal na to, kdy o Bitcoinu slyšeli poprvé versus kdy si nějaký pořídili, tak tam... Jestli můžu, bylo to dva roky, 9 měsíců. Jo. To jsem chtěl říct, no, že to dva roky, 9 měsíců, ale že to bylo docela stabilní, jo, že tam nebyl nějaký jako velký výkyvy, že by někdo to měl v ten samý rok, někdo na to potřeba 8 let, ale že víceméně každý vlastně potřeboval nějaký takovýhle čas řádově, než si to jakoby zpracuješ. Prostě. A 3 roky, ono celý 3 roky, to je dost? No, jo. No. Ono většinou ty lidi o tom slyší právě, když je to plný médií, že jo, když to roste, nějaký bull run. Já to neměl. I když ne, já jsem to chytnul jako brzo. Já jsem se svesl právě 2017. Já jsem se svesl na tom bullrunu. A poprvé jsem o Bitcoinu slyšel, viděl jsem to někde na Facebooku, kdy jsem koukal na nějaký portfolio nějakého manažera a měl tam akcie, mi vynesly tolik a teď tam byly nějaký kryptoměny. Slyšel jsem to poprvé, vůbec jsem neviděl, co to je. A potom nějak jakoby na jaře, tak jsem poprvé zahlíd něco jako Bitcoin, tak jsem si o tom trošičku čet a říkám, hele, no popravdě, Já jsem na začátku jakoby prodělal hodně peněz na různých jako podvodech, které teda nesouvisely s kryptoměnama, ale z začátku jsem přišel jako o dost peněz, vždycky, když jsem do něčeho investoval. To jsou ty misalokace, o kterých jsme se tady bavili. A z jednoho podvodu tak jsem to nějakým způsobem dostal naspátek. A řekl jsem si, že právě zkusím ten Bitcoin a už jsem to bral jako ztracený peníze. Řekl, hele, ty prachy nemám. Prostě si to koupím a uvidíme, co z toho bude. A šel jsem tady do Polis právě na začátku léta. A už jsem neodešel. No, nastrkal jsem to do toho automatu. A to je tak v kasínu, jak to prostě strká, že jo, do toho automatu. A poslal jsem si to ještě na papírovou peněženku. Jo, že ještě vůbec jsem neměl mobilní peněženku, nic. A dal jsem si to na tu papírovou a teď máš ten papírek a říkáš si, tak tady mám tolik peněz. Do peněženky uložit. Ale já si, teď mi to evokuje jako úplně stejnou situaci u mě. Já mám dojem, že první Bitcoin jsem si taky kupoval tady v automatu v Polis. A že mě to jako, že jsem tam dával, já nevím, tisícovku, a že mě to úplně jako fyzicky bolelo, jo? Že prostě jsem měl pocit, že vyhazuju peníze, že už je prostě nikdy neuvidím. Co jako už jsem je nikdy neviděl, ale nevadilo mi to. A... Jak to, jestli se může zeptat, nebo když jsi o to přišel? Ne, jako že jsem to jako neproměňoval jako nějak. Jo, takhle, nepřišel si o to. Já jsem teda o to pak přišel, že jsem jako šitkonil, no, takže. Tak to já taky jako jsem nebyl vždycky osvícenej, tak. ale jako je to opravdu zajímavý, jak najednou člověk se setká jakoby s něčím novým a fakt si člověk říkám si, že to mám na tom papírku, jsou tam nějaký QR kódy a teď jakoby co s tím, jo. A opravdu jako... Jo, to byla divoká doba. A to je ale přesně jakoby ten případ. My se k tomu teďka možná dostaneme, když si zase dostáváme jakoby k tomu, když si ten člověk jakoby chce pořídit ten Bitcoin, tak prostě jenom si to zkusit a ta tisícovka nezabolí. Jako určitě ne dneska, jo. Prostě těch pár stovek, vyzkoušet si to a dneska těch možností je víc. Ty jsi říkal, že jsi to kupoval možná tady v Polis. A já si myslím, že v té době, jako, kde jsi to měl jakoby koupit, než v těch automatech. Ty automaty jeli hlavně. Já vím, že se třeba před těma automatama na konci bullrunu stály jakoby i fronty, nebo kolikrát tam neměli hotovost, když chtěl jakoby někdo vybrat. A nebyly tady ty služby nebyly tak jako rozšířený úplně. Jo. Samozřejmě byly burzy, ale lidi tam jakoby nechtěli posílat peníze. Banky s tím měly i celkem problém, velmi často to blokovaly, bylo to něco nového. Takže ty automaty, to byla taková víceméně první volba. A vím, že tady do Polis jako chodilo jako hodně lidí. Takže přijde mi to jako úplně normální. Co ti přijde normální? Bankomat? Nebo jako... Jo, v té době mi přišel naprosto normální ten bankomat. Jo? I přes ty poplatky, že jo? Tak. Ale
tak v tomhle tom to bohužel jako ovlivňují ty různý regulace, no. Takže jako bankomaty mám pocit, že nemají moc budoucnost, no. No, do budoucna asi moc ne, no. To je pravda. No, každopádně máme tady Vexel. Tak. Je. Dostaneme se, ještě se k tomu dostaneme a dostáváme se vlastně, ty jsi to tady nakous, Get off the Zero. Mm-hmm. Co to je? Ty jsi to ne, ty jsi to prezentoval v té svojí přednášce na UTXO, ale bohužel už jste to kvůli času nestihli a mě to přišlo hrozně zajímavý a evokovalo mi to nějakou, jakoby, nějaký proces, jakým způsobem ten člověk se může onboardovat do toho Bitcoinu, že prostě kupte si aspoň něco. Já říkám za stovku, za 5 kilo, za litra. Když o to přijdete, jako jo. Nic se nestane, jo? Je to prostě tisícovka, to nic jako není. Ale už nějakým způsobem má člověk často Bitcoinu a má tu incentivu, má tu motivaci se o to víc zajímat. Jo? A nějakým způsobem už se prostě může dostat víc do toho ekosystému a něco se o tom jakoby dozvědět a případně potom jakoby si spořit, což je druhá část. Tak pojďme k tomu Get of Zero. Jo, tak tyhle si tři termíny jsou, je to jako výmysl, jo, a netvrdím, že to tak funguje, ale prostě někdy tyhle ty zjednodušené modely nám jako pomáhají zorientovat se v tom šubu všude kolem. Tak já vnímám, jako, že to je nějaká osobní adopce Bitcoinu rozdělená na tři fáze. První se říká get off zero, neboli dostat se z nuly. A to je zase spojený s nějakým jako... Ty říkáš, že tisícovka nic není, ale mně přijde, že jako udělat ten krok a opravdu si nějaký Bitcoin pořídit, není jenom o tom, že vyndáš tisícovku, ale musíš toho spoustu nastudovat, teď nevíš co, ptáš se spoustu lidí, je to vlastně dost náročný. Jo? Navíc tomu většinou nevěříš v té fázi, takže je to takový, je to podle mě hodně těžký dostat se z nuly a vlastně vůbec nějaký Bitcoin mít. Nemyslím tím ho někde kupovat na Revolutu, ale opravdu jakoby pořídit Bitcoin je složitý. A takže tomu se říká get off zero, dostat se z nuly, mít aspoň něco. A to beru jako takový první úspěch, když tohle někdo zvládne, tak jako kudos, prostě dokázal nějakou věc. Možná to jako říkám tak, jako, že jak kdybych se tomu vysmíval, ale opravdu si myslím, že to není lehký a respekt lidem, který jakoby tímhle tohleto dokázali udělat. Jo. Prostě musíš vystoupit nějakým způsobem z toho klasického myšlení. No a ve chvíli, kdy tohleto máš, tak pak je podle mě otázka času, než ti to začne hlodat a začneš si to pořizovat víc. Jo. To znamená, například to tam zapomeneš, ale už ten Bitcoin znáš, už víš, že už s tím máš nějakou zkušenost. A jak jsme říkali, že za poslední rok Bitcoin hodně klesnul, tak ale když se na něj podíváme v nějakém dalším horizontu, tak vidíme, že furt jakoby extrémně roste. Vlastně furt roste jak nic jiného na světě. A v tomhle kontextu, když prostě ten člověk pár let počká, tak... Teoreticky, když by to pokračovalo podobně, což netvrdím, že bude, tak se mu ten jeho i malej vklad vlastně zhodnotí a podle mě jako dostane hlad a bude chtít vlastně toho tam mít víc. Takže mám pocit, že jak už je ten motor zažehnutý, tak jako člověk časem dojde k tomu, že by si vlastně docela rád spořil nějak pravidelně. Jo, takže i v duchu toho, třeba ty knížky, mám dojem, že jsme si o tom taky psali, Nejbohatší člověk z Babylona, prostě v Babyloně, takové jako jednoduchá knížka ekonomická, kde tam dává asi nějakých 10 životních doporučení, takový jakoby z finanční gramotnosti, jako velice jednoduchý typy a jeden z nich je, jako třeba desetinu příjmu se snaž prostě uspořit. Spořit v normálních penězích je jako bláznoství, že jo. Tak nicméně v Bitcoinu jako to má smysl tuto hru hrát, takže spoustu lidí podle mě postupně přechází na to DCA, kdy postupně ty svoje peníze proměňují na Bitcoin. No a pak mně přijde, že tohle dosáhne jako poměrně hodně lidí, seš k tomu jako dovedený. A ta třetí fáze, která si myslím, že není moc častá zatím, ale že k ní jako věřím, že k ní taky jako všichni směřujeme, je get on zero, neboli dostat se na nulu a to zbavit se toho fiatu. Jakoby beru to tak, že vytváříme nějaký paralelní systém, chceš prostě zase podporovat to, co ti dává smysl, tak v tom Bitcoinu toho máš poměrně procentuálně vyjádřený víc a víc, až jako toho fiatu máš tak málo, že vlastně by pro tebe bylo jednodušší ho nemít. Tak jako je pro tebe jednodušší nenosit sebou žádný obilí, protože už to prostě by byla starost navíc, náklady navíc a prostě se přepneš. Tak jako někdo se přepne, že nenosí hotovost a platí jenom kartou a zase si tím usnadňuje nějaké rozhodování a nějaké věci, tak prostě se snažíš dosáhnout toho, že seš čistě na Bitcoinu. A to je zase nějakým způsobem voříšek, je to zase složitý. V tu chvíli už hodně věcí víš, ale stejně vlastně dorazit to do té nuly je hodně těžký. A
A proč to dělat je, že mě jakoby zní to zase hrozně iracionálně. Dít jako Bitcoinu nějaký jako máš, když se to hodně zhodnotí, tak se budeš mít dobře. Není lepší to mít jakoby rozpůlený třeba. A já si myslím, že když jdeš do toho extrému, že se snažíš mít opravdu jako třeba výhradně Bitcoin, tak tě to jako když vystoupíš z té komfortní zóny, zase tě to nutí přemýšlet jinak. Najednou musíš vymýšlet právě, že by bylo dobré, kdyby někde šel tím Bitcoinem platit, protože potom to budeš moc použít. A vlastně žiješ to mnohem intenzivněji, mnohem víc, vymýšlíš ty řešení, chceš se na tom podílet, signalizuješ tím, jo? Když máš například zákazníky, o tom taky Juraj Bednar často píše, když prostě přijímáš Bitcoin, tak si tím vlastně trochu vybíráš zákazníky. A pro nás to zní jako nelogicky, proč bych si vybíral zákazníky, já to chci prodat každému, že jo. No ale když prostě si vybíráš zákazníky, tak oni tě pak mají třeba radši a můžeš vytvořit nějaký jako love brand a třeba se k tobě vracej a ve výsledku ti to může i biznisově fungovat o něco líp, nebo ti to víc baví. Ten tvůj zákazník tě často může obohatit. Jo? Prostě jsou zákazníci, s kterýma když, já nevím, když budeš třeba řemeslník a budeš pracovat pro nějakého blbce, tak vlastně si to neužiješ. Prostě bude to protivná práce, jo, nebo neúctivá, nebo cokoliv. Ale když budeš pracovat pro někoho, koho respektuješ, kdo se ti líbí, tak třeba ti dá, já nevím, něco navíc, nebo ty budeš mít i chuť to pro něj udělat dobře. Jo, že mám pocit, že to funguje z obou stran, že jako má smysl si vybírat nejenom firmy, které tě jakoby obslouží, od kterých nakupuješ, ale i jako firma, nebo ten, kdo něco nabízí, tak si vlastně vybírat ty svý zákazníky. A jak by si nazval vlastně čtvrtou část, kdy při té třetí, tak vlastně jsme jenom na Bitcoinu, ale ta čtvrtá část by mohla být ta, že někdo si na Bitcoin dokonce půjčí, že si veme vlastně půjčku ve Fiatu a nakoupí Bitcoin a vlastně udělá tady ten exposure vůči. Já to beru jako, že to je jakoby jiná hra. Jak ty na to koukáš? Já na to koukám jako, že to je jiná hra, jo. Tak jak jsi říkal, že brát si hypotéku třeba před rokem, no teď nevím přesně zase, by se jakoby vyplatilo, když si to finančně spočítáš, tak by se ti to vyplatilo, ale mně přijde, že tě to stojí strašně moc mentální kapacitu, vystavuješ se nějakým riziku, prostě a otázka je to ta hra, kterou chceš hrát, jakoby chceš vlastně vydělávat na tu hypotéku, chceš tohleto hrát, i když ti to nakonec hodí o 20% víc, třeba než kdyby jsi dělal něco jiného. A já považuji ten fiat systém za jako nemorální, považuji ho za něco, co jako systematicky škodí společnosti. Jako vím, že to zní jako asi šíleně, ne, ale to naprosto jako normálně. Přijde mi, že to tak opravdu je a že to je něco, na čem se jakoby nechci podílet. Prostě když mám tu možnost, když si to můžu nějakým způsobem ekonomicky dovolit, tak jako mně přijde jednak zábavný, i když je to třeba někdy komplikovaný, ale jít tím směrem, že tu hru nehraju. A pro mě, když bych si takhle bral půjčku, že to zastavím Bitcoinem a něco, mě to přijde, že to jsou jakoby vlastně hry, které já hrát nechci. Jo. Prostě... Že využíváš už nějakým způsobem to zlo v uvozovkách. Vlastně. No, jako nechci být ten, kdo tu blbou hru hraje jenom líp než ostatní. Prostě. Jo, když si vezmeš hypotéku, protože máš ty znalosti a umíš to nastudovat a jsi prostě v tom dobrý, tak fajn, tak na tom vyděláš. Ale co to znamená? Ty jako vlastně vyděláváš jako na úkor někoho jiného. Jasně. A to jako já třeba nechci dělat. Jo? Prostě trh není o tom, že jako někoho obíráš. Trh je o tom, že naopak jako vytváříš tu hodnotu. Takže tohle bych nepovažoval za čtvrtou fázi, dobrý, ale spíš dobrý. Jako za nějakou jinou větev. Jo, narazil jsem na to, že už je to zase jakoby další extrém, že já takových pár lidí jakoby znám. Že myslím, že mít 100% v Bitcoinu je až, že není potřeba mít jakoby víc než 100%. Jasně, určitě. Prostě. Člověk se vystavuje prostě krátkodobě velkým výkyvům, což můžeme vidět vlastně teďka, kdy Bitcoin je teda v nádherných slevách. Dokupuješ, jdeš DCAčko? Já nemám za co dokupovat. Jako, ne. Takže tu jsi v té třetí fázi, nemáš za co dokupovat. Ne, no. Jasně. Nebo takhle, jako já, jelikož furt na většině místech nejsem schopný zaplatit Bitcoinem, tak jako scháním vždycky nějaké jako koruny, ale snažím se jich mít co nejméně. Jakoby hraju tuhle tu hru, že se snažím dostat na nulu s korunama. A jako není těžký se dostat na nulu s korunama, ale zároveň jako nějak relativně komfortně žít a neobtěžovat tím svoji rodinu a tak. Jako. Jasné. Takže teď jsem se chtěl jako zeptat, jestli ty osobně spíš platíš hotovostí nebo kartou, ale tady u tebe bude spíš teda otázka, že platíš teda spíš Bitcoinem, když teda můžeš. Snažím se platit Bitcoinem, když můžu.
třeba teď jsem zrovna vexloval, to znamená, jsem směňoval jako Bitcoin na koruny, protože jsem už jako potřeboval nějaký koruny zas. A strašně se mi nechtělo, jako, jo, že to bylo jako tak blbej kurz, jako dlouho nebyl, jako je teďka, ale prostě přišlo mi, že to je jako otázka cti, když už jsem to tam napsal, tak jsem to chtěl jít prostě vyměnit. No. Ještě se zeptám, jestli můžu, jestli to není nějaká tajná informace. Jste v Satoshi Lab splacený Bitcoinem, nebo můžete si zvolit, že pobíráte část mzdy v Bitcoinu? No ano, je to, jo? Není to nějak tajná informace, můžeš si zvolit, no, i jako jakým poměru, nebo jak moc chceš Bitcoin. Jo, můžeš to nastavit podle sebe, jakoby třeba 30% v Bitcoinu, 70% ve fiatu. V zásadě, to super. Jo. To je paráda. Jedna ze skvělých věcí jako na té firmě. To jo. Schání teďka někoho Trezor, víš, o něčem, teďka nabíráte nějaký programátory. Teďka nevím z hlavy konkrétně, ale určitě. Pozici, že by byly volný, že bychom tady udělali jako nějakou reklamu. Teď bych řekl, že jsme obecně spíš opatrnější v nabírání. Nicméně jako dobrý lidi se hodí i jako v těžkých časech. A netvrdím, že jsou těžký časy ještě, ale jakoby snažíme se být připravený, kdyby třeba byli. Mm-hmm. A nicméně určitě bych se podíval na stránky jako satoshilabs/career nebo něco takového, tam se určitě kdokoliv může proklikat. A mně vlastně přijde dobrý ani se jako nevázat jenom na ty věci, co jsou vypsané, prostě dát o sobě vědět, být v tom aktivní, mně přijde, že jako ten zápal furt má hodnotu. Mm-hmm. Takže prostě napsat a uvidí se. No, tak jako nejenom napsat, ale i se jako zamyslet, čím jsi schopný přispět. Jo? To třeba spoustu lidí si myslí, že aby dělali v Trezoru, tak musí být programátoři, jo? Což já si tak trochu myslel taky. A samozřejmě, když jsi programátor, tak to máš většinou jako jednodušší, protože většinou je nějaký potřeba, ale je prostě spoustu jiných věcí, které můžeš dělat. V zásadě u nás, jako když se zajímáš o ten Bitcoin, tak minimálně mně přijde, že je taková dobrá jako startovní pozice dělat na supportu, což je třeba pro mě jako mentálně velice náročný. Já jsem to zkoušel cvičně asi 2 hodiny a jako strašně obdivuju ty lidi, co to dokážou dělat a hlavně jak dobře to dokážou dělat. Jo. Protože furt řešíš problémy lidí, opakovaný problémy, ale jakoby fakt náročný to je. No a tak tohle si myslím, že je taková dobrá startovní pozice. Ne proto, že by člověk nemohl dělat jako hodně dobře, ale protože i když jdeš dělat cokoliv jiného, tak na tom supportu poznáš hodně tu firmu, poznáš tu cílovou skupinu, poznáš všechny ty produkty, jak co fungují. Je to prostě strašně rychlá škola. Jasné. Tak jo. Dobrá, pojďme na poslední část a to bude Lightning Network. Ty jsi měl vlastně taky na UTXO svůj workshop, který teda bohužel nemá záznam. O čem ten tvůj workshop vlastně jakoby byl, co se týče tý Lightning Network? Jo. Já upřímně se teďka nevybavuju, on to byl takový jakoby průřez s tím Lightningem. Možná třeba, že začali bychom asi teda tím, kdybys měl nováčkovi vysvětlit, co to Lightning Network je a jak funguje. Jo, tak k tomu bych možná řekl, že jako nejlepší mě přijde přečíst si teďka tu knížku od Michala Nováka, jestli je to, se nepletu. Jo, jdeme na to rovnou. Teďka vlastně na Brains Publishing tak vyšla nová kniha. Autorem je Michal Novák. Twitter má Platby budoucnosti, já to hodím dolů do popisku videa, který vydal teďka vlastně knihu, která se jmenuje vlastně možná úplně stejně Platby. Možná nějak Lightning Platby budoucnosti, něco nevím, takovýho. Nechci to komolit. A vlastně ta kniha popisuje vlastně kompletně ten Lightning Network od základu až po ty složitý operace. Myslím, že je tam popsaný i Bitcoin. Teda ano, začíná to tím Bitcoinem, jak to funguje. Mně se to jako hodně líbí. Jo. Přijde mi, že by si to zasloužilo nějaký jakoby to graficky sjednotit a opravdu to vydat, že to je jako fakt pěkná knížka. Já jsem koukal zatím jenom jakoby na to, na úvod a na kapitoly. Je to hodně obsáhlý, ale vypadá to tady jako fakt skvěle. No je to sice obsáhlý, ale zároveň jako to nebylo jako výtka, ne, jasně, to je super, ale jenom mě přijde k tomu jako dobrý doplnit, aby se toho lidi nebáli, že to budou jako zase muset číst nějaký strašně náročné věci, tak ano, jsou tam náročné věci. Nicméně ten začátek je opravdu podle mě jako velice hezky a jednoduše popisovaný, jsou tam hezký analogie pro to vysvětlení. Nicméně abych se z toho teda takhle jako jenom lacině nevykroutil, tak se o to možná taky pokusím, o to, co to teda ten Lightning je. Úplně jednoduše, pojďme to říct nováčkům. Lightning je normálně Bitcoin, jo? Není to něco jiného, to znamená, když je něco přes Lightning, tak to je jenom vlastně způsob, jak si ten Bitcoin poslat. A funguje to v zásadě tak, že nepotřebuješ všechny informace zapisovat do toho time chainu. Dívejme. A
Jo, čili šetříš nějakým způsobem ty poplatky, aniž by ses vzdal toho bezpečí. A jako vedlejší produkt vlastně ten Lightning přináší jako větší soukromí. Takže máš okamžitý platby, nemusíš čekat, až se vytěží nějaký blok. Je to zpravidla levnější, ono to je samozřejmě pak jako v praxi složitější, kdy je to třeba těžko predikovatelný někdy. Je tam prostě spoustu jakoby věcí jiné, ale je to v zásadě ten platební nástroj. Bitcoin býval kritizovaný v roce 2017, mně to přišlo nejvíc asi za jako dva nedostatky, nebo aspoň já jsem to tak vnímal, že nemá jako dobrou anonymitu a že není dostatečně rychlej. A Lightning Network je něco, co podle mě velice pomáhá v oběma těmhle slabinám. Mm-hmm. Ještě k tomu bych chtěl říct, teda jako, že my se tady bavíme i o ně, nebo běžně lidi uvažují jako různý kryptoměny, ale když bys chtěl někde platit, tak vlastně ta podle mě jediná smysluplná možnost je platit Bitcoinem, respektive přes Lightning Network. Že jako nic jiného nepřijde mi, že by jako bylo vůbec jako nějaká konkurence, která by se tomu přesně vyšel. Tak, když pokud nějaký podnik nebo jednotlivec chce přijmout platbu, řekněme kryptoměnou teda, tak co si zvolí, tak vybere vždycky Bitcoin, že jo? No měl by, no. No velmi pravě. Dřív byl Litecoin, vlastně Litecoin to byla taková, ten vzniknul tuším právě na popu toho, že ten Bitcoin je jakoby pomalý, co se týče těch plateb a člověk může čekat i těch 10 minut na potvrzení transakce, tak vznikl Lightning Network, který se vlastně přijímal i tady v Polis. Jo. A tím se právě platili ty kafíčka a jelikož prostě teďka ten Lightning je jako, nechci říkat na vzestupu, ale svým způsobem jo. No pořád, je určitě, jako je nějaký, sice furt malej, jo, tam 5000? Myslím, že něco přes 4000, no, Bitcoinu. Ale jako když se podíváš na ten graf, tak jako roste to, no. Roste to jako třeba pomalejc, než bychom si přáli, ale já nejsem přesvědčený, že vždycky je dobrý, aby to rostlo rychle. Jo, že? Určitě, radši pomalu a v klidu. Bez problémů. Každopádně Litecoinem, tak už tuším víceméně, jako nikdo to nepřijímá. Ani se nejsem jistý, jestli to přijímají tady. Nedává to smysl prostě, no. Mm-hmm. Určitě. Vzpomeneš si teda na ten tvůj workshop, o čem to bylo? Jo, jsme to zamluvili. No tak jednak to bylo právě o Lightning Network, trochu jak to funguje, ale pak jsem se bavil i o jaký jsou peněženky, jak se to dá používat, jak se dá Bitcoin sehnat i právě jako super, na Lightning Network. To jsou témata, které by mě zajímaly, protože já jsem v Lightningu celkem jakoby nováček. Já se přiznám, já jsem poprvé Lightningem platil teďka na Chaincampu. A vlastně, pojďme se třeba povědět. Představ si, že někdo s ním neplatil ještě do dneška, jo? Takže... To, ale ne, tak já, ale jako, tak člověk je tam od roku 2017, jo? Víš, jakože prostě, a fakt jsem k tomu, jsem se odhodlal prostě jakoby až teďka, tak je to taková ostuda, ale no, lepší pozdě nežli později. Jak říká Leoš Mareš, lepší je být druhý než třetí. To je pravda. Pojďme se pobavit třeba nejprve o těch peněženkách. Jaký s ním máš zkušenosti a jakou peněženku by si doporučil? Zkoušel jsi nějaký? Já mám pocit, že jsem zkoušel snad všechny, na který jsem jako narazil, nebo který byly aspoň jako dedikovaný na Bitcoin. Ono je samozřejmě spoustu nějakých jakoby burzových těch, tak to tomu se vyhýbám. Oni se velmi často třeba rozlišují na custodial a non-custodial. Taky třeba od toho, že bychom se nějak odpíchli, co je lepší si vybrat, kde jsou nějaké výhody, nevýhody. A pojďme třeba ve finále vybrat nějakou peněženku, která je tobě jako nejsympatičtější. Ale mě je asi vlastně ve výsledku nejsympatičtější voleto v Satoshi, která je prostě triviální, nic po tobě nechtějí, je to custodial, to znamená, ty nemáš ten Bitcoin reálně u sebe, není tvůj, prostě vzdáváš se toho custody, což je jako na první pohled hrozný. Na druhou stranu mně přijde, že to je jako skvělá vstupní bariéra, teda jakoby ta bariéra je vstupní strašně malá. Jo, to znamená, ty si jednoduše stáneš tuhle aplikaci, klikneš tam na jedno tlačítko a já ti okamžitě pošlu Bitcoin a ty vidíš, že ve vteřině ho máš. Že to bylo jakoby, a to je prostě zážitek, který mám pocit, že pro spoustu lidí je silný. Nemuseli se nikde registrovat, nikde nic vyplňovat a rovnou mají Bitcoin a rovnou s ním můžou na jakoukoliv jinou peněženku okamžitě zaplatit s velice malýma poplatkama, jakože prostě třeba halíř nebo ani to ne. Jo. A, takže tam mě přijde ve výsledku, že skvělá pro začátek, ale samozřejmě já třeba mám jakoby svůj note a na to mám třeba napojenou Blue Wallet, takže když chci platit jakoby ze svého nodu nebo přímo na svůj note, tak to mám taky prostě v mobilní peněžence jednoduše, vlastně stejně jako to voleto v Satoshi, ale stejně většinu času nebo většinou, když někde platím, tak použiju to voleto v Satoshi, protože to pro mě, mám jako prakticky jistotu, že to projde, že jakoby ten, komu to ukazuju, že z toho bude mít jako pozitivní zážitek, že to bude prostě dobrý.
Nicméně, když už se o to pak někdo zajímá víc, tak si myslím, že je dobrý zkoumat ty další řešení. Na takovém, řekněme, mezistupni je právě třeba Phoenix nebo Breeze, který mi připadá na jednu stranu zajímavý, ale já je nemám moc rád, protože nevím, co se tam děje. Jo, jako něco posílám, nevím, kolik mě to bude stát. Phoenix, to jsou ty non-custodial peněženky? Já si nejsem jistý, jak moc říkají to, ale já nevím, jak to technicky funguje. Jo. Ale jo, myslím, že Phoenix je non-custodial, ale jakoby nepamatuju si to, nedělal jsem si ten backup toho, takže jako nejsem si teďka přesně jistý. Ale myslím, že jo, že to je prostě non-custodial. A ty tam prostě otvírá to za tebe kanály, takže ta magie se děje někde na pozadí, ale já prostě vlastně jsem radši, když si to udělám sám, jo, když prostě buď udělám on-chain transakci a vím, že dělám on-chain transakci, anebo teda platím Lightningem a nechci jakoby na to separe otevírat kanál prostě a teď jakoby přemýšlet nad veškerou tou logikou. A v tom Phoenixu se často stane, že ti to otevře nesmyslně kanál, že jakoby zaplatíš strašně moc peněz úplně vlastně jako zbytečně. Takže můžeš vlastně o čas prostředku i přijít. No, jako ne, že by tě někdo ukradl, ale že jakoby zbytečně zaplatíš. Mm-hmm. A nechci jim křivdit, protože já jsem to zase rok třeba jako nepoužil Phoenix, jo, tak možná, že už jsou zase někde jinde. Já vím, že mluvili hodně o tom, že Phoenix má prostě nějaký issues, ale že teďka poslední dobou už by to mělo být jakoby v pohodě. Hele, dobrý, jako rád je zase někdy zkusím, ale přijde mi, že ten trade-off, jako když tam mám, mně přijde, že jsou dvě věci, jednak to custody, to znamená, jestli to držíš u sebe, jestli ty seš pánem toho, co se tam děje, versus jestli máš tu anonymitu. A třeba Voleto v Satoshi ti dává tu anonymitu, není tam sice to custody, to znamená, můžeš o to přijít, ale když se bavíme o tom, že to je jako peníze v peněžence, to znamená, máš tam, já nevím, 500, tak jako v nejhorším o to přijdeš a není to jako zas taková tragédie. No, dokážeš jasně se s tím vyrovnat, než abys dělal bez tak nějaký jako backup toho, to se ti stejně nechce dělat. Jo. Takže mi přijde lepší mít jakoby dva trochu jako extrémy, než se snažit vyplnit za každou cenu ten střed. To znamená mít něco, co fakt jako běží ideálně u tebe nebo u nějakého tvýho známého. A to mi třeba napojený například na tu Blue Wallet, nebo jsou jako další řešení. Co mě přijde zajímavé, je to, co máš na tričku Fedimint, který jakoby vylepšuje to custodial řešení. To znamená, zase nemáš tam ty klíče, to má nějaká ta federace nebo nějaká ta skupina. Nicméně tu výhodu oproti běžnému použití Lightning Network je tam, že je tam ještě větší privacy. Že teďka někdo může, ten správce nodu vidí běžně, co si tam, kde, kdo posílá, z jaký peněženky. Nevidí to celý ten svět, vidí to jenom ten, kdo má ten node. A s Fedimintem to nevidí vlastně ani ten správce toho nodu. To bylo takové vysvětlení pro nováčky tohle. Takže to byl Lightning Network. Jinak Juraj Bednar teďka je to třeba před měsícem, tak vydal krásný shrnutí ohledně Lightning Network peněženek. Koukal jsi na to? Koukal, no. Jo, a krásně tam popsal, je tam právě ten Phoenix, je tam právě... Já myslím, že bych se s ním asi úplně neschodl právě na tom, jakoby, co jsou ty doporučení, ale to prostě, to podle mě je jako v pořádku, jakože záleží na tom, v jakých situacích se objevuješ, prostě jaká je vlastně ta tvoje bublina, co je pro tebe, který parametr je pro tebe důležitější. No. Každopádně článek nechám dole v popisku, tak se na něj pak můžete podívat. A pojďme se pobavit ještě o tom, jakým způsobem můžeš získat Lightning Network Bitcoin. Jo. Protože ten Lightning není jakoby on-chain, že jo? Tak jakým způsobem mám dostat Bitcoin do Lightning Network, aby jsem s ním mohl platit? Rozumíš mi, jakým způsobem dostat ten Bitcoin na tu vlastně druhou vrstvu? Jo, tak to je trochu jiná otázka. Není to teda, jak získat Bitcoin, ale jak ho, tak jsem to když, řekl, ho máš, tak. Když ho máš, tak jakoby jak ho dostat přesně na Lightning. Přesně tak jsem to myslel. No tak jedna možnost docela elegantní je prostě postavit si svůj node, nebo postavit, to si můžeš koupit jako hotový řešení, to znamená stáhneš si tam celý ten blockchain, a v nějakém tom softwaru, normálně UIčko, jak kdyby si otevřel, já nevím, App Store, tak tam otevřeš k někomu kanál. Jo? To znamená, například si otevřeš kanál tady k Polis, to znamená, uděláš on-chain transakci, která má nějaké svoje parametry, to za tebe všechno ten program udělá, takže tím se nemusíš stresovat. Jenom v podstatě najdeš odkaz na Polis a ten tam zadáš a pošleš tam. Pošleš v tomhle tom případě znamená, že tam vlastně uzamkneš nějaký ten Bitcoin, kolik chceš, dejme tomu
já nevím, 1 000 000 satoshis, je docela dobrý nejdlat zase tak jako malý transakce obecně a zrovna tak ty kanály je lepší mít spíš větší, akorát se ti tam nechce nechávat hodně peněz, ale tak jako tímhle tím způsobem otevřeš kanál a to potom znamená, že do té výše, kterou jsi tam jakoby uzamknul, můžeš průběžně platit. A tím, jak na to platíš, tak si postupně ten kanál vyčerpáváš, až teoreticky ho vyčerpáš do nuly a další transakcí ho zavřeš. Zrovna tak, když už se ti tam uvolní nějaký to místo, to znamená, co jsi zaplatil, tak můžeš stejným způsobem přijímat. Když bys chtěl přijímat jenom, tak jsou zase nějaký další způsoby, ale nevím, jestli se na to ptáš vlastně, tak nebudu rovnou ti to tam... Spíš ne, kdybych chtěl jako platit, zůstaneme u toho placení. No, tak jo. No, tak tohle je podle mě jako jeden způsob. No. Jo, tak já třeba doplním, jak jsem to udělal já, když jsem byl nadšenkem, tak jsem to udělal přes službu Fixed Float, že vlastně ta služba nabízí, že ty tam pošleš Bitcoin nebo jakoukoliv jinou kryptoměnu a decentralizovaně tak ti to zpátky pošle, jdeme zpátky, ty tam dáš vlastně Lightning adresu, která mimochodem je úplně jiná než on-chain. A vlastně pošleš si tam ty prostředky, ono ti to za určitý čas prostě smění ten Bitcoin za ten Lightning, který ti přijde do té tvojí peněženky na tu adresu, kterou si tam dal. Jo. Tak to mi přešlo celkem takový jako, ne každý má note, že jo? Ale jasně. Přešlo mi to takový jako jo, to je takový určitě, praktický a schůdný. To je určitě fajn řešení. Některé peněženky to mají nativně, třeba právě když jsem zmiňoval tu voleta v Satoshi, tak tam prostě jenom dáš přijmout a vygeneruješ si tam QR kód prostě pro normální bitcoinovou transakci, pošleš tam peníze a oni ti to všechno jakoby za tebe udělají. Mm. Nebo vlastně bohužel dneska i záleží, jakoby kam to posíláš trochu. Jo? Mm. A to znamená, tyhle ty custodial řešení jsou v tom jednoduché, když bys to poslal třeba na Phoenix, tak je to prostě, bude to o krok víc zase. Chtěl jsem zmínit, že právě to dělá i ten Phoenix, že tam si dokážeš poslat on-chain Bitcoin a smění ti to na Lightning, ale byly tam právě nějaký problémy s tím, že kolikrát se to nesměnilo a ta transakce zůstala viset někde, no, jasně, no. Někde ve vzduchu, ale... No ještě, už... to, ještě to není prostě úplně hladký, no. No a pak je tady ještě jedna možnost a to je Vexel. Protože hodně vexláků nabízí taky, že prodají jak on-chain, tak Lightning. No tak to je právě jakoby ta druhá otázka, jak ten Bitcoin získat. To jsem si původně myslel, že na to se ptáš. Jo, jakože nemyslím si, že bychom používali vexláky na to, aby ti směnili z Bitcoinu na Lightning, to můžeš prostě udělat všechno vzdáleně, je to v pohodě. Nicméně můžeš získat Bitcoin tak, že přesvědčíš někoho, ať ti ho prodá. A to je jako určitě dobrý, ať už je to na Lightningu nebo on-chain. A těch možností je víc, když se bavíš o tom Lightningu rád, tak mně přijde, že je hezká služba Robosets, což je podobný jako BISC, akorát to funguje na Lightningu, že si prostě tam prostě tržiště, na kterém si prostě najdeš tu protistranu a nakoupíš od něj jakoby na dálku. Samozřejmě je tam jakoby zase použití toho bankovního převodu, což ti může jakoby způsobit komplikace, takže alternativně tam můžeš to obchodovat za, já nevím, vouchery do IKEA nebo na Amazon nebo nějaký takovýhle věci, že jako místo toho fiatu použiješ nějaký voucher. Pak je, teda Vexle je podle mě fakt jako nejlepší možnost dneska, i když prostě vexlovat kvůli tisícovce, to se nikomu moc nechce, jo. Představa, že půjdeš někam, co se... Stejně s tím člověkem jako pokecáš, máš to jako jiný, je tam i jiný přínos, ale jako mně se jako nechce většinou už jakoby někam cestovat a vyměňovat pak jako kvůli tisícovce. No. A přemýšlím, jako těch možností je určitě víc, ale vím, že jsem tam měl právě teď jako čtyři slidy. Na to Robosec si vzpomínám teďka, že to tam něco takového bylo. No a pak třeba Bleskomat je docela zajímavá možnost, což je vlastně bankomat, který funguje taky jako Lightning Network, akorát musíš jako najít někoho, kdo ho provozuje. Já nevím, jestli třeba tady v policie býval tady určitě nějakou dobu, ale nevím, jestli to někdo udržuje. Byl tady vždycky jakoby na ukázku, tuším, nebo na nějaký workshopy, ale že by tady byl, defaultně to ne. Nicméně ještě to jako úplně nezregulovali dostatečně, takže furt bankomaty žijou a spoustu z nich podporuje i jako Lightning Network, takže můžeš nakupovat třeba v Alze, funguje Lightning Network. Falze taky, jako v automatu. Zkoušel jsem to asi, já nevím, měsíc zpátky, tak snad to neodpálili ještě. Všechno v pohodě. Jo. Všechno v pohodě. Dobrá. Tak jo, to je ode mě asi všechno. Já myslím, super, že jsme proběhli všecko, jestli máš ještě něco na srdci. Jestli bys chtěl dát rady, nějaké rady našim divákům ohledně toho, jakým způsobem teda se mají chovat ke svým prostředkům
a asi dobrý, já myslím, jsme to probrali. Já myslím, že jsme to pokryli. Jak nakupovat, to jsme taky probrali, Lightning taky, tak to je asi všecko. Super, tak super, ještě. Tak jo. Hinku, děkuju moc, že jsi přišel, super pokec a snad se uvidíme příště. Díky moc, ahoj. Ahoj, čau, čau.